Dobrý večer. Já jsem na podzim byla v Amidě v Děčíně na přednášce Duše západu a duch východu, kterou tam Pierre měl. A během té přednášky mě napadla zajímavá otázka. A potom v druhé části přednášky jsem měla možnost se Pierra zeptat na tu otázku. Ta otázka byla, jak tyto dvě entity, východ a západ, nahlížejí na sexualitu. Pierre se zamyslel a řekl, a jak to spolu vůbec souvisí s tím dnešním tématem. Naštěstí potom dodal, že by to bylo na dlouhé povídání. A to byl přesně ten okamžik, kdy se zrodila dnešní přednáška. Takže já mám velikou radost, že tady dneska můžu Pierra Lacheze přivítat a že společně se můžeme zastavit a i s Pierrem se zamyslet nad tímto tématem duchovní aspekty sexuality. Moc si to užijte. Pěkný podvečer. Já se ujmu slova, aby se Pierre mohl v klidu nadechnout. Přednáška byla uvedena naprosto jasně. Počítáte s tím, že v druhé půli dojde k praktickým ukázkám a že se prakticky celý sál bude potřeba, aby se zapojil, aby opravdu došlo k tomu duchovnímu splynutí. Vypadá to, že nikdo nevěděl přesně, že to... No, jestli to nebude přesilovka. No. Těžká. Málo. My to zvládneme, nebojte se, my to zvládneme. Chlapi, budeme do toho muset jít fakt duchovně. Protože fyzicky to asi nedáme. To je právě to, co se mně na té přednášce líbí, že... Asi zklameme mnoha očekávání. Že Pierre mi říkal, jediný, o čem tady nebudu mluvit, je sex. Jste dobře naladění, to je super. Tady vůbec ta krajina, když jsme sem přijeli a teď jsme se prošli do hospody a zpátky, což je vždycky důležitý výlet, že tím poznáte vlastně ten kolorit. Ano. Mnoho umělců říkalo, že vždycky, když někam přijedou, tak poznávají vlastně muzea zvenku a hospody zevnitř, což je moudrá věc. Mně se tady na tom líbí to, že jak jsme šli z té hospody, tak jsem se fakt nadechl a říkal jsem si, co tady je tak zvláštního, co na tolika úplně místech není, když někam přijedeme. A to je ta pravda. To je první, co mi naskočilo, ta pravda. Ta pravda z toho, já nevím, staroslovenština nebo něco, je to ten proud, ta pravda, ten proud energie, který tady je, vlastně se nepodařilo ho tady zničit, jako se to děje v aglomeracích různých a podobně, kde naštěstí spousta stavitelů třeba staví krásné budovy, harmonizuje všechno. Myslím si, že jsou města, které jsou i krásné, ale pořád jsou ještě více rozbitý energeticky než tady tohleto, tak jsem jenom chtěl říct, že tady je fakt krásně, je to něco tak jemného, je to jako pavučinka v trávě, mně to tak připadá, úplně takový jemný městečko, krásně je to. Takže ten sex tady do toho nevím přesně, jak namontuje. Protože tady mně to připadá, že tady, pokud hovořit o určitým druhu sexuality, tak snad jak včelka přeletá z květu na květ a udržuje tím kontinuitu života, z čehož bývám k smrti dojat. No, já jsem vlastně přemýšlel o tom, jakým způsobem se tohoto tématu dotknout a říkal jsem si, že bude lepší, když do toho vůbec nebudu zasahovat, protože jednak o tom skoro nic nevím. A jednak... Kolik máš dětí? Teprve 4. A to s tím právě nesouvisí. Protože třeba pro mě...
třeba pro mě osobně, pokud je to velmi zvláštní, ale pokud mě neočaruje ta dívka, nebo pokud tam nedochází k tomu plynutí, k tomu, že je člověk nadšený, že toho druhého může obejmout, tak to prakticky nemá moc žádný význam pro mě. A to je vlastně celý, co bych o tom mohl říct. Já bych se rád věnoval spíš, jestli už to není zbytečný teď mluvit o tom, teď už to nikoho nebude zajímat. Já bych jenom chtěl říct, že co s tím teda opravdu ale souvisí, je to, jakým způsobem jsem třeba naladil situaci teď doma, po té, co bylo nějakou dobu určitý dusno, žena něco jako právě emitovala, teď ten muž pak nefunguje jako muž, že jo, samotného mě to fakt jako vytáčelo, tak jakože jsem si říkal, jak tohle rozkousnout, jo, jak to vlastně rozlousknout. Několikrát jsem byl ve vaně s knížkama. Vždycky to pomohlo trošku, ale nebylo tam takový to, jo, pořád tam byla ta bariéra, jo, žena vysílala dusno, mě to nějakým způsobem štvalo, něco tam prostě bylo, nedá se to moc definovat. Chtěl jsem, moc jsem chtěl, ale nedalo se to. Minulý týden jsem chtěl jít na vizitu, na malou vizitu, první květen. Ani jsme se nepolíbili, neměl jsem ani odvahu to nabídnout, protože to dusno bylo naprosto jasné. Říkal jsem si, políbíme se později, třeba někdy, jo, ale dobře. Chtěl jsem jít na tu vizitu. Chystal jsem se, a to je, jak kdyby to vypadlo z těch Pierových přednášek, jo. Odcházím, říkám, jedu na tu malou vizitu, a ona mi říkala, fakt, já jsem bral klíče, že pojedu. A ona mi říká, to je kredenc. No, kredenc, ano, paní vzala. A ona mi říká, co jsi to říkal ti naší známý? A říkám, jako co? No, ty jsi říkal tak. A já na to koukám. To je, jak když hrajete tu tichou poštu, jo? Jak když to přes 4 lidi přijde. Obrácený, s jinýma lidma, jo, a tak dál. A já říkám, co si děláš jako srandu? Ne, ona mi to řekla naprosto vážně a jasně. Takhle si jí to řekl. Tak jsem jí říkal. Takhle jsem hledal slova na to. Říkám, to jako fakt myslíš vážně? A ona, jo. A to dusno zhoustlo. V tu chvíli. To bylo tak 7:30. Vizita od 7:30. Dával jsem si rezervu. Úplně. Já jsem si tak přál jít na tu vizitu, já už jsem si prostě říkám, půjdu za tím Pierrem, že jo, půjdu prostě teď tam ten Jarda a tohleto, Viktor, osvětlovač, no, taková radost vždycky vidět. A ona tohleto řekne a já jsem ještě něco asi hloupýho jsem něco řekl a ona, no tak co mi k tomu řekneš? V tu chvíli jsem řekl, víš, co jsi teď udělala? Víš, co jsi teď udělala? Normálně jsem se začal jakoby úplně jako, jo, ta energie, prostě, kterou ona zabodla, tak já jsem si říkal, a buď to potáhneme do nekonečna, nebo to tady zastavím. A buď se definitivně rozejdeme, nebo to vyčistíme, nebo něco prostě bude. Stálo tam takhle žehlící prkno, na něm byla žehlička, hlupoje jsme kupovali před půl rokem. Tak jsem to vzal. Ale pozor, já do toho vstoupím. My jsme hráli tu malou vizitu a Viktor, náš technik, na jeviště připravil žehlicí prkno a žehličku. To je základní rekvizita toho představení. To jsem nevěděl, no, právě. Já jsem tu žehličku vzal a říkám, víš, jak se chlap jako já cítí, když do něj tohle bodáš, když tohle předvádíš, tuhle svoji zasranou magii? Ona koukala, říkám, ty tomu nerozumíš, co ti říkám? A třísknu jsem s tou ledničkou. Do toho prkna. Teď to prkno poskočilo a snížilo se o jeden zoubek. Ona koukala, uletěl kousek plastu z toho. Ona koukala a já jsem si říkal, co to jako? Ona snad nechápe. Říkám,
tak jak ta žehlička to prkno, takhle si to udělala. Prásklo se, teď to kleslo o 10 cm, z žehličky další kusy. A ona koukala, říkám, ty k tomu nic neřekneš, já se takhle cítím. A co takhle? Já ti ukážu, jak se cítím. Otočil jsem to, tu žehličku tou špicí dolů a podnul jsem do toho prkna. Teď ona byla vyděšená z toho, že viděla, že to šlo dur. Prkno už bylo takhle nízko. Já říkám, začínáš to chápat, nebo je potřeba ještě trochu jasněji? To se teď děje ve mně. Takhle mě to bolí, úplně mě to, protože já jsem k tobě otevřený a ty tohle to uděláš. Místo, aby si otevřeně přišla, představ si, co mi tahle ta kamarádka řekla. To mě bylo divný, že bys tohle řekl. Ne, ty rovnou utočíš. Chápeš to, co ti chci říct? Ona koukala. No tak jsem to prknul. To prkno je takhle malý, žehlička ta je hotová, protože jak procházela tím prknem s těma kovovýma těma, tak samozřejmě tam byly špony a takové věci. A já jsem na ní kouknul s tou rozmlácenou žehličkou v ruce a říkám, už to chápeš, nebo můžu pokračovat na televizi, na kuchyňský lince. Řekni si, já, rekvizit je dost, já ti budu pořád ukazovat, co mi děláš, dokud neřekneš, že si to pochopila. A ona řekla, když jsem šel na tu televizi, tak řekla, jo, chápu, ale co s tím chceš dělat? Něco takového prostě mi vypadlo. Asi fakt od ty televizí nějak šlo. Já jsem říkal, to je první věc, kterou můžeme vyhodit. Stejně je tady jenom na sledování filmů, když si je sami pustíme, jinak tam jsou sami. No, bylo dusno a my jsme se jali komunikovat nějakým způsobem. Bohužel jsem nestihl vizitu. Jaroslav celý představení dělal manželku, která žehlí. Já jsem dělal manžela a říkal jsem, měla by se tam mít nějaký prádlo. Když už žehlíš. No. Musím říct, že teda žena to vzala statečně a ta situace říkala, že si musí vzít několik dní na rozmyšlenou, co bude dál. Protože jsem jí říkal, jasně, tak já můžu jít pryč a už se nemusíme ani potkávat, to je jasný, máme spolu jenom dvě děti. Můžeš to dělat takhle dál, ale já to takhle nesnesu a jestli to takhle půjde dál, tak já tady bydlet nebudu. Prostě pokud tohle budeš vysílat. Takže taková dramatická situace hrozná. Naštěstí pak jsme měli nějakou soukromou akci od 9 hodin nebo 10, takže já jsem vypadl potom a v tomhle tom jsem ji zanechal. No a musím říct takhle, ono je to jak dlouho, to je 8 dní nebo 10 nebo tak nějak je to teď. A skutečně se to vyčistilo, protože od té chvíle já jsem udělal jednu důležitou věc, já jsem si párkrát vzal, teď si beru cestu poslední dobou, jo, protože se tam začítám do takových svých osobních věcí, do takových rovin, nacházím tam řešení ve svých osobních věcech, i když jsem si myslel, že v té cestě je to fakt jenom takový povrchní. A jak jsem kdysi říkal, že se dá cesta přečíst za noc, tak se to dá, ale už to dneska neumím, protože už tu cestu čtu mnohem, mnohem pomaleji a soustředěně. No a já jsem si říkal, já ji teď dám veškerý čas, nechám to fakt na ní, protože já jsem plně otevřený, uvidím, co přijde. A zrodilo se z toho vlastně něco úplně novýho, když na mě kouká, tak už zase vidím ty oči, že už jsou takový ty krásný. Takový ty, kdy opravdu má člověk toho druhého chuť obejmout a má radost z toho, že s ním jako tráví čas a že se opravdu dá na všem dohodnout, že se to prostě otevře. Myslím si, že bez toho vztah vůbec k ničemu jako není. To prostě to, co chlapi mají spolu normálně, že jo? Ale nestihl jste tu vizitu. Prosím? Tu vizitu jste nestihl. Nerozumím? Tu vizitu jste nestihl. Tu vizitu jsem nestihl, to je jasný. A bylo to paralelně. Ale Jarda to odžehlil, takže to je dobrý. Žehličku jsme koupili mezi tím novou v takovým poklidu, ale už se smíchem. Jo? Ona mě říkala nějak něco v tom smyslu, jako když ty taky všechno rozmlátíš, co domů koupíme. Jo? No jo, ale musím teda říct chlapi, než tohle to dusno, tak fakt jako radši přijděte na názorné ukázky, je to jednodušší, stojí to pár korun a doma bude čisto. Já už vlastně ani o těch knížkách nic říkat nebudu, mě ty knížky prostě pomohly jenom v tom, že
jsem se já soustředil na to, protože mě to pomáhá v jedné věci. To je asi možná to nejdůležitější. Když přijedete sem do tohohle kraje, mě ohromí, jak je to tady vlastně v klidu všechno, jak je to naladěné. Tak bych si já přál být naladěný pořád. Vůči těm dětem, vůči ostatním. Nedaří se to pořád, vždycky někam člověk sklouzne. A právě ve chvíli, kdy já sklouzávám někam, že si připadám, že neznám řešení, že nevím, co s tím, že mě vlastně něco vadí, tak já se nechám znovu naladit, ať už je to čímkoliv. Já vždycky si fakt jako jdu do té vany, ještě jednou to zopakuju, jdu do té vany, že spousta lidí mě říká, že vanu ne, vana je blbá. A jedna paní mě říkala, a jen jí tam znovu a znovu říkejte. Říkejte jí tam, ta vana je důležitá, kdo neumí jít do vany, neumí se uvolnit a já dělám terapie s tou vanou, jen jim to tam sázejte. Pak jsem vám to nasázeli v krásné lípě tady. A jenom chci říct, že ve chvíli, kdy se lidi nějakým způsobem naladí na to krásno, na tu lípu, na cokoliv, co vás napadne, což já nacházím v těch knihách, protože v těch knihách je ta harmonie, které já rozumím, tak v tu chvíli se jde spojit s kýmkoliv. A to myslím jako opravdu, že s kýmkoliv. A pak to teprve začíná stát za to. A do toho podstatního si myslím, že se dostaneme až teď, kdy nastoupí mistr, kterýmu tím předávám slovo. Děkuju za pozornost. Tak dobrý večer. Jsem rád, že Milan to vzal dneska z této strany. Poněkud nečekané, ale o to bych řekl podstatnější. Vy rovnou k tomu máte něco? Dotaz. Milan je tady ten člověk, co tady dneska mluví. Možná jsme udělali chybu, že jsme ho nepředstavili. Je to Milan Buchta, Košetilec. Pardon? Ne, já jsem to nezachytil celý. Nevědí, kdo to je. Já ho rád představím. Je to Milan Buchta, ten, který ho si hloupej ho zabere na cestu, když vyráží do světa, aby se mohl draka. Poslední, abych nemyslel zavát. V pohodě. Vám a ještě jedný paní bych chtěl říct, že Milan se dneska před touhle přednáškou umyl. Jdeme přímo ze sauny a on se jí učesal. My jsme vystupovali z automobilu, vzal hřeben a normálně se vyhřebel celé. Protože jedna paní, já diskuzní fora nečtu, protože mám dojem, že na diskuzních fórech že tam často se jakoby, ani nejak to říct, kompenzujou nebo nějakým způsobem to jako ventilujou, že to jako ventilujou takový lidi, kteří samozřejmě normálně vám to nejsou schopní říct jako do tváře, ale na tom diskuzním fóru to vyventilujou. Jo? A nějaká paní právě psala, že co tady my vůbec jako si dovolujeme něco říkat, že ať se ostříháme, umejeme si vlasy a učešeme si. A protože jak Milan tady jasně názorně demonstroval, on ten řecký element respektuje daleko víc než já, on je i učesený. Já jsem byl jenom v té sauně. A stříhat se nemusím, protože mi to vypadává už tak rychle, že bude trvat pár let a nebude to vůbec potřeba. Ještě máte něco k tomu? Jo. Já jenom ten důvod, proč jsem tady, pardon, je ten, že většinou zahajuju ty přednášky tím, že já jsem nadšený tím, že můžu vydávat knížky Pierrovi, kde on otisknul všechny ty svoje různý názory, hlavně tam otisknul prostě něco ze sebe, co se dá z toho destilovat a třeba ve vaně, já toho vydestiluju nejvíc. Ale jenom... můžete to i ve sprchovém koutě. To je úplně na každém to. Takhle,
je to nepromokavý z téhle strany, takže já vždycky mám ručník, utřu si takhle ruku, přehazuju, jo, a tu mokrou držím tady a to steče, jo, to je v pohodě, ale do sprchy, já nevím, no. Jak chcete. Budeme prodávat k tomu takový speciální prezervativ do sprchy. Čtecí umělou hmotu. Jsem si udělal jako oslý můstek k tomu tématu. Já bych vlastně chtěl říct, že samozřejmě, když mě tady vlastně paní pořadatelka, už mě to oslovilo už na té přednášce, protože si říkám, to je zajímavý, tady celou dobu se bavíme vlastně o něčem, a najednou přijde otázka o tom, jak to teda mají s tou sexualitou. Mě to trochu připomnělo jeden vtip, který se vypráví o psychologickém prostoru, kdy terapeut má svého klienta a dělá takový test. Ten test se jmenuje Rorschachův a spočívá v tom, že ten terapeut ukazuje takový obrázky. Je zajímavý, že ty obrázky, na nich není nic namalovaný, jsou to ingoustové skvrny. Jo? Objektivně vzato, to není nic jiného než ingoust, takhle vylitej prostě na papír, pak je to překlopený, takže je to teda symetrický a je to taková ingoustová skvrna. A je teda velmi zajímavý, že tenhle ten Rorschachův test, který už je dneska starý, minimálně 50-60 let, je k němu velmi tlustý manuál a vypadá velmi nenápadně. Jo? Vy ukazujete tomu člověku ty obrázky a říkáte mu, co tam vidíte, co by tam asi tak mohlo podle vás být. No a teď jsou některé obrázky, na který by většina lidí měla říct, to je netopír. Jo. Samozřejmě, že vy si to pak zaznamenáváte, prostě když ten člověk neřekne, že to je netopír, tak to může být někdo třeba jako Jarda Dušek, který když byl u psychiatra na nějakém vyšetření, protože potřeba modrou knížku, ještě za komunistů, tak ten terapeut mu řekl, doplňujte věty, které vám teď řeknu. A první věta byla, u nás doma v kuchyni, a Jaroslav doplnil, napadl čerstvý sníh. Končilo to tím, že ten terapeut, psychiatr, telefonoval jeho manželce, jestli se ho nebojí, ona byla v 8 měsíci, že se ho tam radši nechají, že to vypadá na schizofrenii. Takže tady v tomhle případě by každý měl říct, že to je netopír, takže když někdo neřekne, že to je netopír, tak je to složitý. No a teď jako ukazujete další obrázky a lidi si do toho promítají, každý, co tam kdo vlastně uvidí. A tím se dostáváme k tomu, co je vlastně na té, aspoň co mě zajímá na té analýze, na té psychologii, a to je to nevědomí. Jo, my většinou jsme zvyklí žít v prostoru, který je nějak vědomý, strukturovaný, vpravo, vlevo, nahoře, dole. A je tak strukturovaný, že už se v něm vlastně nedá žít dneska. Jo, kdybyste měli žít podle těch struktur, tak v podstatě vůbec nemůžete ani ráno vyjít z domova. Protože nesplníte ani jednu z těch regulí, které byste správně měli splnit. A to ještě nemluvím o tom, že třeba sednete do auta, jdete autem, nebo že třeba stavíte dům. To je strašná věc. Potom si vezměte, že třeba někde pracujete. Jo? A vyplňujete nějaký dotazník. Jo, to všechno je určitý natlačení se pozornosti čistě do vědomého prostoru, který kdyby tady nebylo to nevědomí, tak si myslím, že bychom vlastně vůbec nemohli existovat, že by to nešlo. Ono by to nešlo ani tak, ale my na to často zapomínáme. A proto tady ten test je velmi zajímavý, že na základě jenom nějakých nesmyslů, ingoustových skvrn, se dozvíte o nevědomí toho člověka. Mnohem víc, než by vám byl schopen říct. No. A vypráví se ten vtip, že ten terapeut ukáže tomu klientovi ten první obrázek, on by měl vidět netopíra a řekne, jo, to jsou dva lidi, kteří souloží. Terapeut si udělá nějakou poznámku, ukáže druhý obrázek, on řekne, tady muž masturbuje. Dobře, ukáže třetí obrázek, ale tak tohle to je grupen sex. A ten terapeut to nevydrží a řekne tomu chlapovi, nezlobte se, nezdá se vám, že vaše odpovědi jsou poněkud monotónní? A ten chlap mu řekne, no když mi ukazujete takový sprostý obrázek. To je vlastně,
podobný pocit jsem měl z této otázky, která padla na konci té přednášky, že bychom vlastně potřebovali otevřít úplně znovu to téma, začít vrátit se o 2 hodiny zpátky, protože skutečně je těžký, když celou dobu vlastně směřujete pozornost určitým směrem, potom najednou to přehodit na to téma, na který, jak se říká, ženy myslí každých 5 minut a muži každých 7. Z čehož vidíte, že muži jsou daleko líp připravený na život v klášteře. Když se zeptáme, a to si myslím, že je asi ten základ, a chtěl bych upozornit spíše na potíže, které my s tou sexualitou máme. Teď my zrovna jsme byli v sauně a saunérka vyprávěla neuvěřitelnou story o nějakým muži a ženě, kteří řešili to, že nemůžou mít děti. Ne, v solopiskách to vlastně vyprávěla hospodská, v solopiskách. Muž a žena nemůžou mít děti. Oba jsou vysokoškolsky vzdělaní a nějak to začnou řešit teda. A teď oni jim udělají ty vyšetření, nejdřív ten muž ukáže, že sperma v pořádku, všechno dobrý, jako žádný problém. Pak vyšetřují tu ženu a ukáže se, že je pana. A ukáže se, že sex oni provozují nějak jako do podpaždí. A pak nějak jako mezi sevřený stehnatý ženy. Jo. A ten odborník jim vysvětlí, musí provést jako defloraci už jiným způsobem, protože ženě je 35 let a jako vlastně to nejde jako tou přírodní cestou, protože ona i ta příroda jako má svoje zákony. A tak oni to zkusí teda tak, jak se to běžně dělá, řekněme, že jak ta příroda si toho žádá. A potom přijdou za tím lékařem a řeknou mu, víte co, my teda na ty děti rezignujeme. No, tohle to nás fakt nezajímá, tohle ten způsob rozmnožování, to je fakt nechutný. My se vrátíme k tým našim praktikám, to se nám líbí, to nám vyhovuje. A jasně, že si člověk musí položit otázku, kde udělali soudruzi v NDR. Co se to vlastně stalo? Co se to vlastně s náma stalo? Že já to často slyším od klientů, častěji, než by se mi i líbilo, když mi někdo vykládá, že půl svého volného času tráví na internetu nad porno stránkami a že to cítí, že to je problém, protože nepřipadá mu divný, že kouká na to porno. Připadá mu divný, že mu to sežere trochu moc času. A že taky cítí, že na to má nějakou závislost. Jako, že kouká na nějaký lidi, jak tam nějak se hejbou, tomu divný nepřipadá. To se mu zdá, že v pořádku, protože konec konců dneska už, když se chcete koupit zubní kartáček, tak na vás může vyskočit porno, že jo, přes nějaký ten internet. A tak si kladu otázku, co se to vlastně stalo s naším světem, že se z něj vytrácí přirozenost, že se z něj vytrácí jaksi něco, co je v souladu s instinktem a co je v souladu s tím, jak jsme se vůbec narodili, protože přiznejme si zcela jednoduchý fakt. Pokud by náš otec s naší matkou, ať už je tím otcem kdokoliv, o matce se většinou ví, kdo to je. Otec musí nutně být ten, jako, který vás potom vychovává, ale přesto tam nějaký otec být musel. Kdyby tam neproběhlo jakýsi spojení, a já netvrdím, že to spojení musí zrovna být jako duchovně kompletní, ale nějaký spojení tam být musí, neboť jinak by nebylo možné, abychom se sem vůbec dostali. Jo, abychom vůbec vstoupili do tohohle prostoru. Tam musí dojít k nějakému spojení. A tak jsem chtěl jako první zdůraznit, že bych nepoužíval slovo sex a sexualita, protože mně to slovo přijde, nechci říct, že je nechutný, mně se zdá technicistní. Když jsem velmi rád, když mluví můj klient o otázkách, které se tady toho týkají, a když raději použije slovo milování, protože už je mi jasný, že se svým partnerem má nějaký vztah. Když manželka řekne manželovi, víš, že sex u nás neproběhl už
4 měsíce? Je to jako hodně rajcovní, jako. Hned to toho chlapa prostě nabudí a... Je to technická záležitost. Samozřejmě, když se mluví o milování, je to mnohem, mnohem hezčí, ale já jsem si řekl, když jsem o tom uvažoval, že bych nepoužíval ani slovo milování, protože se mi zdá, že to je zase poměrně, nechci říct, že to je výlučná věc, ale je to věc už jako rozvinutýho vztahu, který nepotřebuje si klást žádné otázky. Jo? Kde tato věc není problémem, kde tato věc není žádnou otázkou. Já bych mluvil o spojení, protože když uvažujeme o tom, čemu se říká sexualita, čemu se říká jaksi propojení mezi mužem a ženou, nebo mezi dvěma protiklady tohoto typu, tak je to spojení. Je zvláštní, že spojení je základním principem vesmíru. Je to základní princip vesmíru, když uvažujete o tom, jak je vlastně možný, že jsme se tady ocitli, jak je možný, že je tady hmota vůbec, jak můžeme žít v nějakých tělech, je tady planeta. Zkuste si představit, že matka Země a otec Slunce provádějí spojení 24 hodin denně. Permanentně. Tam nedochází k žádnému jako rozpojení. Mám dojem, že kdyby k tomu rozpojení došlo, takže bychom to zjistili, myslím, že říkají nejdýl za 8 minut. A asi bychom si měli velký problém. Jako bez tohoto spojení tady vůbec nemůžeme být. Jestliže dýchám vzduch, pak jsem spojen s tím vzduchem. V podstatě by se dalo říct, že existence je jedním velkým orgazmem. V tomto smyslu je spíše podivuhodný, že to tak neprožíváme. Že právě naopak velmi často prožíváme odpojení, oddělení, frustraci, neporozumění, izolaci. To je asi to, proč se domnívám, že jsme dospěli do fáze, kdy se máme co učit od přírodních národů, nebo jestliže sledujete přírodní národy, tak zjistíte, že rozhodně problém sexuality nikdy neřešili. Že dítě, který vyrůstá v týpí u svých rodičů, je přítomno jejich milování. Je přítomno jejich životu pohlavnímu. Oni jako nemají problém s tím, že se milujou a dítě se třeba probudí. Vůbec jako jim to nepřipadá divný. Dokonce ani nemají takový to, jako že tohle není vhodný pro děti a tohle jako zase není vhodný, co já vím, pro muže a pro ženy. Ne. Všechno je součástí toho společného celku. A taky je zajímavý, že lidé, kteří žijou takhle, právě když jim jako nabídnete porno, tak oni na vás koukají, jako že jste trochu divní. Jako, co to jako je? No, to je u nás takový celkem dobrý biznis. Tomu oni prostě nerozumí. Protože pro ně tohle právě ten problém není. A navíc, což je ještě zvláštnější, a myslím si, že to bych zdůraznil daleko víc, a proto jsem si řekl, že by bylo dobré označit to jako duchovní aspekty sexuality, že toto spojení a tato propojenost je něco, co provází lidstvo od nepaměti a řekněme, že problém se z toho možná stal před 200 nebo 300 lety. A samozřejmě, že určitý problém z toho začalo dělat křesťanství, jo, který najednou demonizuje vlastně všechno, co je fyzický, instinktivní, přírodní, jo, protože v přírodě sídlí démoni a démoni, když jako pocítíte třeba vzrušení, no tak to je strašná věc. Jako, to byste rovnou měli rychle běžet ke zpovědi a tam vás toho očistí. Jo, poněvadž to není normální. To je hodně špatná věc, hodně špatná věc. Na to si dáváme velký pozor. Takže, jestliže sledujeme, řekněme, duchovní život přírodních národů a můžeme jít velmi hluboko, můžeme jít tisíce let proti proudu času, tak zjišťujeme, že vždy kladli veliký důraz za ána jakousi odlišnost mužské a ženské polarity. Možná, že víte, že nejstarší
jaksi doložený domy v Evropě jsou starý desítky tisíc let a že tam je vždycky část mužská a ženská. Ženská část je vlevo, mužská část je vpravo. Dokonce v týpí Indiáni mají jednu část mužskou, jednu část ženskou. Je to vždycky polarizováno, ale to z toho důvodu, aby ty polarity byly propojovány. A když se konaly ty nejpodstatnější rituály, obvykle to byly rituály týkající se slunovratu, ať už letního nebo zimního. Zimní slunovrat byl samozřejmě daleko významnější, protože s ním se vlastně vracel život do té komunity. Tak každý takhle dominantní rituál byl doprovázen určitým mýtem. Ten mýtus vyprávěl příběh, který se týkal toho kmene. A v drtivé většině případů téměř není vlastně výjimkou, že byl zakončován něčím, čemu se říkalo hieros gamos, tedy posvátná svatba, posvátné spojení mezi mužem a ženou, knězem a kněžkou, králem a královnou. V tomto smyslu dokonce právě se bralo jaksi velmi, velmi nešťastným znamením, když k tomuhle spojení nedošlo, z jakýkoliv důvodu. Když vlastně ten rituál nebyl zakončen tady tím, pro ně to byla přirozená součást jejich života. Mimochodem připomnělo mi to jeden vtip, který se říká, že ho vyprávěl pan Vojta. Že Vojtovi někdo vyprávěl vtip, proč se Budňany jmenují Budňany. A Vojta říkal, no to já nevím, proč se Budňany jmenují Budňany. No to je proto, což byl taky tradiční rituál, kterým se probouzala na jaře síla, plodivá síla přírody, kdy sedlák a selka měli toto posvátné spojení v první vyoraný brázdě. Jo, první brázda, která byla vyorána, sedlák se selkou to pojednali a jestliže to bylo v pořádku, tak věděli, že úroda bude taky v pořádku. Toho se týká tady ten vtip a ten, kdo ho vypráví, říká, no to bylo tak, že prostě, nebo to ještě nevíte, Vojta, to bylo tak, že ten sedlák s tou selkou jsou v té brázdě, pojednávají tam hieros gamos, okolo jede kníže. No a sedlák mu chce vzdát poctu, tak prostě vstane, nějak ho chce pozdravit. A ten kníže říká, buď na ní, buď na ní. Rozumí tý situaci a nechce jako narušovat tento rituál. A Vojta říká, to je velice dobrý vtip, to musím říct, že byl starý. Přijde domů a říkal, Storo, víš, proč se ta vesnice jmenuje Budňany? No to já nevím. No, protože tam sedlák prostě se selkou, ne, ty brázdě takhle spolu jsou. A teď je kolem ten kníže pán a ten sedlák mu chce takhle jako ho pozdravit, ne, a ten kníže říká, šukej dál. Je nesmírně zajímavý, když právě pozorujeme národy, které jsou více v souladu se svojí přirozeností a do přirozenosti nutně musíme započítat instinkty, protože já zase ještě řeknu pár příkladů, jo, který třeba jako v praxi se s tím relativně často setkává. Vypráví mi, ať je to muž nebo žena, zajímavé je, že ženy teda na tohle jsou samozřejmě vnímavější. Víc takovýhle příběh slyšíte, nebo víc o něm mluví ženy. Muži z nějakého zvláštního důvodu to k ním často jako nedotýká. Ale žena říká asi toto. Já si se svým mužem velice dobře rozumím. Je to takový můj kamarád, sdílíme knihy, které máme rádi, kulturní prostředí, máme společný, přátelé máme společný, zájmy máme společný. Ten sex jako, to není nic moc, ale to nevadí. Mně to nevadí. A já si říkám, co bych ti k tomu povídal, když ti to nevadí. To je přece vaše věc. Zajímavý je, že se pak někdy může stát, ale v duchu vím jednu věc, a to jsem zjistil za těch 20 let terapeutické praxe, teda zcela, skoro bych řekl, bez výjimky, že ten duch přichází právě skrze to, čemu říkáme sexualita. Neboť to je jedna z věcí, který nelze nasugerovat.
To prostě není možný. Dokonce nevím, jestli znáte ty případy, a mě to teda fascinuje, že dneska se prý lidi seznamují, to nemluvím o Facebooku. No, o tom vůbec nemluvím, to bych úplně vynechal. Nebo to je jedna z velmi účinných cest kastrace lidstva. Jo, poněvadž jako lidi už se potom nebudou ani setkávat. Oni, možná, že si už to sperma budou posílat takhle nějak, se bude teleportovat. Jo, rovnou pod paždí. Ale zvláštní je, že se docela jako naráží na problém, že se například lidi spolu seznámí prostě proto, že se jim třeba líbí určitý typ parfému. Jako tím se překrývá ten instinkt, tím se překrývá to, ta řeč těla. Já se pamatuju, teď řeknu jako velkou nehoráznost, ale patří to do tématu. Když mi bylo asi 16 let a už jsem jako vážně uvažoval o tom, že ženy jsou fakt jako zajímavá součást vesmíru. Tak jsem byl někde v hospodě, hráli jsme tam karty a byl jsem na záchodě a vedle mě močil takový starší chlapík. Jo. Dneska už bych si myslel, že to je stařec, ono mu možná bylo 40 let. Takhle vedle mě jako močí a říká, a ty jak to máš se ženskýma? A říkám, no a furt nevím, jako, která z nich je vlastně ta taková ta jako, aby to bylo k tomu, že jo. A on říkal, když ucítíš to správný pižmo, tak se ho drž. Taková věta. Kdyby v ní nebyla hluboká pravda, hluboká primitivní pravda, tak proč bych si ji pamatoval 40 let? Proč by člověk vlastně nezjišťoval denodenně, jak hluboce, jak si tuto věc, jak je pravdivá. A samozřejmě, že když se s někým seznámíte a ono to si člověk ani neuvědomí, ten má prostě takový ten parfém, lalala, ona má zase jiný, lalala, pak najednou ale zjistí, že parfém jako 24 hodin prostě nefunguje. Jsou chvíle, kdy, to nám dneska řekli v sauně, Rus, když už voňavka přestala fungovat, tak jde do sauny. Ale tak zhruba 14 dní to vydrží na voňavce. To je ten problém. Potom ty lidi vlastně zjistějí, že si sice rozumí v tom intelektuálním smyslu, tedy na té vědomé úrovni, ale na nevědomé úrovni mluví naprosto odlišným jazykem. Nerozumí si, nesouhlasí spolu a není tam mezi nimi to spojení. A tak se vrátím k tomu příkladu, který jsem řekl. Takže ta paní mi tohle vypráví, já i k tomu nebudu nic říkat, protože nevím, proč bych vrtal do něčeho, co ona nepovažuje za problém. Načež přijde za rok nebo za dva a řekne, to vám je zvláštní, já jsem potkala takovýho člověka. Já bych si o něj kolo neopřela. Úplnej debil. Ale ten sex, no to je neuvěřitelný. Mně se otvírá prostě galaxie. Já vstupuji do nitra vesmíru. Ale víte, určitá potíž, a to je asi to, vlastně, proč toto téma je tak podstatné. A proč bych skutečně si dovolil tvrdit, že duchovnost, skutečná duchovnost, proudí pouze skrze sexualitu. Proto si myslím, že Freud, i když to není vůbec můj favorit, že Freud v tomhle tom se dotkl velmi živé energie. Neboť on byl jeden z prvních, který po možná staletích, kdy sexualita byla vlastně potlačovaná a svým způsobem byla projevovaná pouze náhradními způsoby, například krve žíznivé války ve jménu Boha, nebo co já vím co. Jo, tam holce se muselo to prožívat takhle a sama sexualita byla vlastně tabuizovaná. Tak teprve v tom 19. 20. století přichází ta vlna, kterou zahajuje Freud, a on říká, pozor, my jsme se dostali do té fáze, ve které samozřejmě indiáni vůbec nejsou, protože jak jsem tady řekl, tam není tato energie tabuizována. My jsme se dostali do fáze, kdy ženy začaly být hysterický, začaly projevovat vlastně, že mně se líbí na tomhletom tématu,
že opravdu ukazuje, že ženy jsou v tomto smyslu vnímavější, otevřenější a skrze ně daleko rychleji se projeví ten skutečný problém. Proto i na konci toho 19. století to byly ženy, které začaly být hysterické. Dokonce Freud, mě u něj fascinuje jeden příběh, jedna kauza, já ji tady maličko jenom přiblížím. Nějaká žena, protože tam ještě ten patriarchát vrcholil, že? On sice už byl v podstatě na konci svých sil, ale to bývá tak vždycky, jo? Když něco končí, tak to obvykle je ad absurdum. Myslím, že v současné době to ad absurdum se jmenuje nadnárodní společnosti. No, to ad absurdum. To už je opravdu, a oni vypřeli už ty planety nejméně 4, jo? Aby je to jako uživilo. To je opravdu ad absurdum. Takže v této době to byl patriarchát, který dostavoval se do těch úrovní ad absurdum. A Freud popisuje jednu situaci, takovou ženu, která měla zvláštní druh obsedantní neurózy. Ona vždycky musela zazvonit na služku. Služka přiběhla, ona jí dala nějaký úkol. O samou o sobě by ještě nemuselo nic znamenat, kdyby to nepotřebovala opakovat častěji. Ne jednou, dvakrát za den, kdy to opravdu potřebovala, ale najednou to už bylo prostě skoro co 10 minut. Už i ta služka řekla, tohleto, když bude pokračovat, tak já si najdu jinou práci, jinou službu. V tomhletom jako nebudu já dál pokračovat. Když se zkoumalo, proč ta paní to dělá, nikdo to nevěděl, nikdo to nechápal, tak teda tenkrát, že jo, se začala používat ta hypnóza. A hypnóza je zajímavá v tomto smyslu, v tom, že se odkryje nevědomí a ta žena, ku podivu, teda její vědomí u toho bohužel není. To je ten problém. Ale nevědomě ona řekne, proč se to stalo. V pohodě to řekne. Řekne, že se svým mužem seznámila až během svatební noci, že to byl starší muž a že se nepodařilo vlastně dosáhnout té deflorace. Mimochodem tohle to vždycky byl i v těch evropských krajinách. Tohle vždycky byl velmi významný rituál, že se po té manželské, první manželské noci vyvěšovalo to prostěradlo s tou krví. Jo? Prostě takhle to bylo. To se vyvěsilo, aby každému bylo jasný, že to je v pořádku tady to. Jo, že tohle je v pořádku, že prostě po této stránce duchovní nemáme problém. No a teď prostě chlapík nějak prej, furt nějak mu to nešlo, nějak odbíhal vedle, já nevím, jestli měl taky nějaký obrázky už tenkrát, pak měl dojem, že už by to třeba šlo, tak to zkusil, zase to teda se nepodařilo. A tato trýznivá noc se v té ženě nějakým způsobem odrazila v její duši, když ještě navíc k tomu všemu, asi dneska by se řeklo, za A je dneska těžký si představit takovouhle situaci, ty svatby už nemají tenhle ten formalistní charakter, a za B by asi první terapeut doporučil této dámě, ať si najde milence. Že? A když by ta dáma byla v pořádku, co se týče instinktu, tak by to nikdo nemusel ani doporučovat, prostě by to vyřešila tímto způsobem. Tahle ta dáma si řekla, můj muž je v pořádku. Sice prostěradlo teda nevím, kam vyvěšovali, ale prostě, taky už se to v té době nedělalo ve městech. Můj muž je v pořádku. To je zvláštní, tím se člověk totiž dostává do rozporu sám se sebou. A je to i ten problém, o kterém jsem mluvil. Rozumím si se svojí ženou intelektuálně, co se týče pohlavního spojení, bo nic jako není o čem mluvit. Druhý vám řekne pohlavní spojení na jedničku, ale jinak úplná kráva. Není tak snadný tyto polarity propojit. Není to tak jednoduchý, jo? A je to docela vzácný, když tohle to funguje, zaplať Bůh. Pak tento pár asi nebude mít nějaký neurotický problém. Jestliže musím žít v určité realitě a přitom musím lhát sám sobě, že lžu v ostatním, to už dneska připadá normální nám, jako, taky nevím proč. Ale lhát ještě navíc sám sobě, to už je jako vyšší stupeň, řekněme, disharmonie. A tato žena se rozhodla, že tímto způsobem obelže sebe samu. Samozřejmě neobelhala, ale svoji duši. Když se potom zkoumalo, proč ona volá tu služku,
k tomu jednomu konkrétnímu místu, tak se ukázalo, že tam je stůl, na tom stole je ubrus a na tom ubruse je taková skvrna. A ta skvrna je na tom správném místě, tam, kde má být. Takže se, představte si, ukázalo, pro mě je to vždycky zarážející, ale jsme o 100 let minimálně zpátky. Ona vlastně symbolicky říká té služce, můj manžel není žádný impotent. Deflorace proběhla v naprostém pořádku, tady se můžeš přesvědčit. Vzhledem k tomu, že se to děje nevědomě, tak se z toho stane obsedantní neuróza, skrze kterou člověk vlastně nemůže žít svobodný, šťastný život, pro který se zrodil. A teď si představme, a proto si myslím, že Freud opravdu trefil jistý druh velmi reálné energie, neboť tato energie skutečně nese celý vesmír. Potíž je asi v tom, a proto jsem chtěl, abychom mluvili o duchovních aspektech sexuality, potíž je totiž v tom, že bohužel ten Freud to redukoval jenom na tu sexualitu. Jo? Asi víte, že dneska už i ty jeho nástupci jim nezbývá, než to nějakým způsobem prostě revidovat to učení a otvírat ho trochu víc v současné realitě. A zároveň je velmi smutné, že, jak to říkal někdo, Freude, vždycky na tě dojde. Že v jistém smyslu ty zprosté obrázky běžejí vlastně 24 hodin denně. Takže on má pravdu, ale myslím si, že kdyby to totiž bylo tak, kdyby to bylo jenom tak, jak to říká ten Freud, totiž, že celý naše nevědomí je redukovaný na sexualitu, a to potlačenou sexualitu, pak vám musím říct, že teda, kdybych tomuhle byl schopný opravdu uvěřit, tak si myslím, že vědomý člověk, který zjistí, že to opravdu je takhle, tak by měl okamžitě se prostě odstřelit. Poněvadž pak je zbytečný tady bejt. Jo. Mě dokonce vyprávěl jeden kolega, že jeho kamarád spáchal sebevraždu a ještě předtím, než to udělal, tak mu řekl, teraz už vím, o čo tu jde. A mu říkal, o čo tu jde. My jsme iba strojčeky na výrobu strojčeků. A protože k tomu nedospěl, tak logicky si prostřelil hlavu prostě kulkou, protože co jinýho může dělat, jestliže dospěje tady k tomu. Kdybychom Freuda vzali vážně, tak si myslím, že opravdu musíme dospět k tomu, že život nemá smysl, že je pouhou mechanickou reprodukcí. Proto je třeba vzít v potaz duchovní aspekt a já bych ho chtěl teďka aspoň trochu přiblížit. Jestliže mluvíme o pudech, a je to vždycky trochu nepříjemné dotýkat se pudů, protože pudy, už to slovo, jo, puzení, je to něco, co s náma hejde, nám se to nelíbí. Člověk, tadyhle někde v šedý kůře mozkový, se totiž namlouvá, že je velmi svobodnou bytostí. Ale to, že je determinován asi z 98% svým tělem, svojí fyziologičností, to samozřejmě na to rád zapomíná, ale pud mocenský, pud potravinový, pud bojový, pud sexuální, to všechno jsou nesmírně silný pudy, kterým se nemůžete nějak vyhnout. A dokud jste pouze v téhletý úrovni této pudovosti, tak samozřejmě se dá říct, že Freud má pravdu. Že to je něco, v čem se vlastně nedá žít a člověk by mohl snad jenom doufat, že ten sexuální pud by byl natolik silný, že všechny ostatní přehluší, že teda dejme tomu, já vždycky říkám ten příklad, který se mi hrozně líbí, že se říká, že žena má v mozku asi těch 6 center, že jo, který běží zároveň, zatímco muž je jednobodový, že má to jedno centrum a v určitém momentě, kterýmu se říká orgasmus, ženě se zapíná těch center 20 a muži se to jedno vypíná. Tam někdy dochází k nerozumění. Žena má zaplutej 20 center, je na hranici geniality, ráda by si povídala, možná i o té teorie relativity, i to by připustila. A vedle ní oddychuje ten její muž. Moje přítelkyně vždycky říká, jak to děláš prostě, že si lehneš do postele a minutu na to spíš. Nejradši bych tě takhle nějak kopala a probudila. Mně to trvá hodinu prostě, jo. No má těch center prostě víc, nedá se nic dělat. Takže v
v tomhletom smyslu samozřejmě bychom mohli připustit, že ten Freud má v něčem pravdu, že ten sexuální pud mezi těmi pudy zaujímá dominantní funkci. Ale jeho nástupce je ani ne pokračovatel, já bych řekl, že to byl člověk, který toto poznání posunul opravdu o několik levelů do jiný úrovně, taky proto ho Freud vlastně nesnášel, Carl Gustav Jung. Ti dva se museli setkat a ti dva se museli rozejít, protože Freud sice zkusil Junga zmanipulovat a udržet ho na té úrovni vibrační, o který teď mluvíme. Ale to se mu nemohlo podařit, nebo mohlo, ale pak bychom neměli tady se z čeho radovat. Prostě se mu to nepodařilo. Dokonce Jung popisuje některé nedorozumění, které mezi nimi byly a mě docela fascinují. Zejména jedno z nich, kde Freud říká Jungovi, teď mi slibte, že vždycky budete ochraňovat psychoanalýzu. Jung byl trochu zaskočen a ptá se, před čím? A Freud říká, před bahnem okultismu. Už tam někde se mezi něma rozvíjelo zvláštní nedorozumění, kdy Freud věřil tomu, že vše lze redukovat na sexualitu a opravdu ten redukcionismus v určitém smyslu je funkční. Jo? Je to tak asi podobný, jako kdyby někdo řekl, já nevím, někdo prostě dělá nějakou aktivitu, zdá se, že ta aktivita je třeba lidumilná, třeba se stará o lidi, kteří nevidějí, anebo třeba nemůžou chodit, ale někdo jiný řekne, no, co pak mu z toho asi kápe. No, to on asi, jo, to on má dobrý politický kapitál, on není hloupý. No, to je ta redukce. Svým způsobem, kdybychom Freuda vzali vážně, tak všechno, co děláme 24 hodin denně, směřuje k sexu. Všechno. On pak šel ještě dál a říká, že vlastně vrcholem sexuality je vražda. To je taky zajímavý, že jo? Pak by to znamenalo, že prostě buď se souloží, nebo vraždí. Bohužel obraz světa tomu Freudovi občas nahrává. Ale je tady ten Jung, který začal pozorovat jednu nesmírně zajímavou věc. On o tom taky mluví jako o pudu. A ono se to mnoha lidem právě nelíbí. Zejména se to nelíbí lidem, kteří mají nějakou konfesi náboženskou. On říká, že existuje ještě jeden pud, a to je pud duchovní. To je něco, co je velmi překvapivý, neboť my se nedomníváme, že něco duchovního je pudového charakteru. To se nám tak nezdá. My si naopak myslíme, že pokud se v nás probouzí něco duchovního, takže to je už dar, že nás to osvobozuje vlastně z pouhé fyziologičnosti. Že nám to vlastně otvírá cestu někam jinam. Bohužel, když pozorujete příběhy lidí tohoto typu, kteří ještě navíc, zrovna včera jsem slyšel neuvěřitelný příběh, přišla velmi rozčílená paní a říká mi, ten můj syn, on má vždycky, on od začátku, jak se začal projevovat, měl inklinaci duchovního charakteru. Když už mu bylo 10-11, tak chtěl, abychom ho pokřtili. Já jsem mu řekl, hele, víš co, křest, proto taky je dobrý pokřtit to dítě, když je mu třeba 4 měsíce, že jo, páš to, ještě celkem za to nemá cenu, ona vám nebude ještě říkat, co si o tom myslí, že jo. V 10 letech řekl, já chci být pokřtěný. A matka mu řekla, ne, to je vážná věc, to se týká tvý duše, tvýho ducha, to se týká i toho, co budeš vlastně po smrti prožívat. To by si si měl rozhodnout, až budeš teda kompetentní. Jo. Trošku složitější bylo, že tu kompetentnost ona vymezila 18 lety. Nevím, jestli člověk v 18 letech je kompetentní na to, aby chápal, co to znamená křest. V každém případě chlapec poslechl, ale časem, asi 2-3 roky později, udělal daleko zajímavější věc, stal se z něj islamista. Islamista nepotřebuje žádný křest, islamista stačí, když se ponoří sám do sebe, to totiž na tom islámu je jedna ze zajímavých věcí, o kterých se skoro nikdy nemluví.
Když se chcete stát křesťanem, tak musíte projít tou institucí a musíte teda být pokřtěný. Zatímco, když se chcete stát tím islamistou, tak úplně stačí, když se ponoříte sami do sebe a v hlubší meditaci řeknete tu jejich větu šílenou. Alláh je jedinej Bůh a Mohamed je jeho prorok. Když toto vnitřně uskutečníte, tak patříte k ním. Samozřejmě pak zase to můžete zrušit. To je taky zajímavé. Úplně stejným způsobem. Ona byla hodně rozšířená, já jsem jí říkal, ale zkuste si uvědomit, že ten váš syn vás miluje natolik, že vlastně ten průchod té své potřeby duchovní uskutečnil takto. Vy mu v tom pořád se snažíte zabránit. A já jsem jí pak říkal, vy se pokoušíte i v tomhle mu zabránit. To znamená, že to, co na něj bude čekat, jsou dealeři drog na ulici. Protože on potřebuje naplnit svoji duchovní potřebu. Protože, teď se vracím k tomu, co řekl Jung, je to put stejný jako všechny ostatní. S tím, a to je na něm vlastně nejzajímavější, že když zkoumáme duchovní put, jeho kvalitu, jeho úroveň a jeho vibraci, tak i na té nejnižší vibraci je stále nadřazen všem ostatním instinktům. To je na tom vlastně to nejzvláštnější. Jestliže všechny ostatní pudy, včetně sexuality, jsou v podstatě jakoby zvířata, která se spolu neustále rvou, kdo ukořistí tu dominanci a řekněme na nějakou dobu, protože i kdyby vás ovládal pouze sexuální pud, tak věřte tomu, že stejně dřív nebo později se budete potřebovat najíst. To jako pokud nejste čistý bretariáni a nemáte už jenom pránu takhle, jako která skrze vás projíždí, tak vám nezbyde stejně, než jako vyřešit to nějakým jídlem. Takže i sexuální pud bude muset ustoupit pudu potravinovému. A možná i sexuální a potravinový pud bude muset ustoupit pudu sociálnímu. Jo? A pud sociální zase bude muset ustoupit pudu, který nás nutí být sami. To všechno vlastně jsou pudy, které pracují proti sobě a svým způsobem ten, který vyhraje momentálně, tak ten má dominanci, ale na nějakou dobu, protože ten druhej potom převáží. Zatímco, jak říká Jung, a já se domnívám, že skutečně trefil hřebík na hlavičku, pud duchovní je něco jako ovčácký pes, který, dokud tam není, tak ty ovce tak pobíhají každá zvlášť, každá někam jinam a dokonce chaoticky a neuspořádaně. Ale ten ovčácký pes najednou způsobí to, že ty ovce začnou fungovat vlastně harmonicky. On tam jenom je, dokonce mi někdo vysvětloval, že ten ovčácký pes sám sebe prožívá jako ovci. Jo? On mezi sebou a ovcí jako nerozlišuje, to on jako neřeší. On je taky ovce, ale to zase ty ovce ví. Jako ovce zase vědí, že on není úplně tak jako ovce. Proto ho respektujou. A v tomto smyslu ten duchovní pud jaksi uspořádává naší pudovou strukturu a proto teprve v momentě, kdy se objevuje jeho potřeba, ale hlavně, kdy ten duchovní pud je opravdu regulérně uspokojen. Nejde o to, duchovní pud. Samozřejmě je to velmi individuální, jo? Řekl bych, pokud vaše duše je dostatečně středověká, pak můžete velmi uspokojivě žít jako katolík a naprosto jste šťastný a já bych jako vůbec nikomu do toho nemluvil, protože jestliže toto člověka uspokojuje, budeš mu požehnán. Vůbec jako bych to nerozporoval. Akorát, že já díky té terapii zažívám setkání s mnoha lidmi, kteří už nejsou dostatečně středověcí, kteří se stávají vlastně součástí toho světa moderního a ještě v horším případě postmoderního, což vlastně znamená, že moderní svět říká, inklinace k tradičním náboženstvím už nás neuspokojuje, postmoderní svět říká, neuspokojuje nás už vůbec nic, že jenom se rozpadlo. Jo? A hledejme v tomto ten smysl, jo? Hledejme v tomto, co ten duch vlastně opravdu říká. A já jsem si všiml, že u mnoha lidí, kteří najdou řečiště, smysluplný řečiště, kterým spojí svoje duchovní potřeby se svým reálným životem,
tak se najednou úplně uklidněj a můžou žít i v tomhle velmi zvláštním, neproniknutelném světě, můžou žít velmi harmonicky a velmi spokojeně a dokonce se můžou vrátit k těm jednoduchým, obyčejným věcem, jaký dělá sedlák a selka na jaře v brázdě a nemají s tím vůbec žádný problém. A chtěl bych říct ještě jednu věc, protože všimněte si, jak funguje nevědomí. Nevědomí vůbec, jak si, ačkoliv my, svůj pohlavní život, se na jedné straně pokoušíme roztrhnout, to znamená, to je za zavřenýma dveřma, tady jako prostě tom děti jako nemůžou vidět. Mimochodem, asi to víte, nebo já to slýchám velmi často. Malí děti, ne jako ty indiánský děti, ty prostě vědí, co se děje, ale mnoho dětí v takovém tom ne úplně dobrém věku, když právě slyší z manželské ložnice nějaký výkřiky a nevím co všechno a rány, opravdu mají dojem, že tam dochází k nějakému souboji. Že otec tu matku nějak trýzní. Protože toto je přece tabu. A těm dětem se tohle vysvětlovat nebude. Já mám hrozně rád jednu historku, kterou vyprávěla jedna moje známá. Když její asi šestiletý chlapec někde na hřišti k ní přišel, ona mu dávala svačinu a on jí řekl, mami, co je to prosím tě poštěváček? A teď ona viděla, jak ty matky natáhly ty uši. A řekla si, je to tady, nedá se nic dělat. Kousneme do kyselýho jablka a zašla mu říkat, to je taková věc, takový orgán, žena to má mezi nohama a když se jí tam muž dotýká, dělá jí to velice dobře. A teď viděla, jak ten chlapec se takhle zmenšuje. A on pak řekl, ale tohle jsem nechtěl slyšet. Já jsem se ptal, kdo je to poštíváček? To je ten problém. Vlastně není to součástí přirozeného života. Jo? Určitě vám řekne mnoho lidí, že děti, kteří žijou v rodině, kde není problém, že muž jde z koupelny nahej a matka taky a prostě nedělá se z toho nějaký velký problém, ty děti z toho taky nemají problém. Když jaksi je to nějakou součástí jejich přirozené komunikace a netabuizuje se tato otázka, tak se z ní ani právě problém nestane. Naopak. Ale jestliže žijeme ve světě, ve kterém tyto otázky se zakrývají jakousi zvláštní, mnohoznačnou, jako takovým puritánstvím prapodivným. Mimochodem, já si stejně myslím, že u nás v Čechách se chováme ještě dost normálně, jo? Když to potom porovnáte jako v jiných zemích, co se vlastně odehrává, to je fascinující. Já vám řeknu jenom pár příkladů, abyste se to trošku dovedli představit. Jinak samozřejmě jistě jste si všimli, že tlak na genderovou korektnost a tlak na tento typ jaksi myšlení, jednání, dokonce, že to je vlastně ta tendence právě toho ducha vygumovat a uspořádat ho jako nějakým EU, nejlíp EU nařízením. Tak by to měl být. Fascinuje mě jedna zpráva o tom, která přišla z Berlína, že berlínské feministky považují za ponižující, že muži močí do pisoáru. Berlínské feministky to uráží. Proto s důkladností německou byl vyvinut urinál. Bohužel tam nebyla fotografie, mě by zajímalo, jak ten urinál asi vypadá. Umožňuje i ženám močit ve stoje, je unisex, můžou do něj močit muži i ženy. A je součástí veřejných toalet. To je řešení. Přesně. Jestli máte nějaký objekt, který vás fascinuje, můžete prostě sledovat, až zaleze na urinál a skočit tam, dokud je urinál ještě teplej. To je opravdu vlastně, když se na tohle člověk dívá s tím selským rozumem, buď na ní.
tak neví vlastně, co si o tom má myslet. Já jsem zažil několik situací, které mě opravdu fascinovaly, když, a ku podivu jsem jich dost zažil v Austrálii, která působí, že je docela normální země a ty lidi vypadají docela inteligentně, než se dostanete na úroveň nevědomí. Na úrovni vědomí jsou jako velice příjemný a přátelský a najednou se dotknete právě těch hlouběji uložených komplexů. První takovouhle historku jsme zažili, když, protože že jo, Jaroslav, ten se kamarádí s každým, ten se na pumpě potká prostě s člověkem a už jako řeší vesmír. Jako. Nejhorší na tom je, že když on toho člověka potká za dva roky, tak on ví, jak se jmenuje, ví, jakou část vesmíru spolu řešili, všechno si pamatuje. To nechápu, jak je to možné, ale prostě on to takhle má. A v Austrálii byly nějaký malí děti, tam nějak běhali a on hned s nima šel do hry a komunikoval a s náma tam byla taková průvodkyně a ta řekla, tohle fakt nedělej. Tady seš za pedofila velice rychle. A vůbec bych se nedivila, kdyby už někdo volal nějaký policajt, který tě přijedou a v klepetech tě odvezou. Protože tady hraješ na pískovišti s dítětem, který není tvoje. A my jsme tam pak zažili ještě jednu, ještě lepší historku, kterou přiblížím do detailu. Protože ta vám ukáže, do jakého problému se tato civilizace vlastně dostala. Přespávali jsme v Brisbane a zrovna se hrálo hokejové mistrovství. Tak jsme se dívali do noci, protože tam byl otočený ještě čas. My jsme sledovali nějaké utkání našeho týmu někdy mezi 4. a 6. ranní. A domlouvali jsme se s tím naším, který to organizoval, takový Čecho-Australan, Petr se jmenoval, říkáme, hele, nebude to tak, že v 10 nás budou vyhazovat z pokoje. Ne, to je domluvený, můžeme spát, jako dokud budeme chtít. Teď ještě to bylo už takový subtropický pásmo, bylo tam vedro, spát se moc nedalo. Takže jsme naštěstí, se nám podařilo, ještě jsme to prohráli, ten zápas. Pak jsme usnuli. V 10 hodin někdo tluče na ty dveře. Já jsem měl na sobě trénink a tričko, jdu odevřít a tam je takový malinký int. A něco nerozuměl jsem mu jediný slovo. Ale měl jsem teda dojem, že asi říká, že je 10 hodin a že já tě jako vypadnem. Já jsem říkal, to je nějaké nedorozumění. A tak jsem v těch trenýrkách a v tom tričku šel naproti přes chodbu, kde byly dveře, kde spal teda ten Petr. A viděl jsem takhle napravo, že je vejtah a že tam stojí nějaký dva lidi. Zaklepu na toho Petra, vysvětlím mu problém. On říká, hele, to je vyřešení, to já zařídím. To vůbec není žádný, to vůbec neřeš. Tak jo, pak jsem si šel zase lehnout. Právě jsem usínal. 2-3 minuty. Ťuk. Jdu odevřít a tam stojí ten malý int a vedle něj takový velký int. A už jsem jako porozuměl aspoň tomu, že mluví o nějaký paní a o nějakým dítěti. A tak jsem si říkal, aha, ten pokoj máme asi uvolnit pro nějakou paní a pro nějaký dítě. Říkám to tomu svýmu kolegovi, který jako náš řidič a technik, a říká, hele, to je divný, já to půjdu zjistit dolů na recepci, já tomuhle nerozumím, takovýhle komunikaci. Odešel a za minutu telefon a říká, tady je velký průšvih. Nějaká paní, která s dítětem čekala na vejtách, říká, že ty jsi nahej, byl na chodbě. A tohle oni jako neskousnou. A říkám, jak nahej, já jsem trenýrky a tričko. A je tady prostě 45 stupňů, jako, ve stínu. Mám chodit v kožichu, nebo co? Ona říká, že jsi byl nahej. Musíme do 5 minut opustit ten hotel, nebo na nás zavolají policii a budou nás deportovat z Austrálie. Kvůli takovýhle věci. Tak jsem si říkal, pane Bože, Bůh žehnej českomoravské kotliny. Kde prostě chlap jde z hospody s tím pupkem takhle prostě. Tak skoro mu to taky kouká z těch trenýrek. Pak se v bohne, vidíte ty půlky takhle. Nevšiml jsem si, že by někdo volal policajty. Citlivější povahy se maximálně odvrátí. Zkoumavější zkoumají.
a všechno se zdá víc v pořádku. Jako z tohoto pohledu bych řekl, že duchovní aspekty sexuality v českomoravské kotlině jsou ještě relativně hodně v pořádku. I když musíme bohužel připustit i to, že po této stránce velmi citlivé a velmi jaksi podstatné pro naši existenci ten zvláštní tlak a ten zvláštní vliv, který mně se zdá, že směřuje ne k pohlavní kastraci, k nějaký mozkový kastraci nebo duchovní kastraci, k nějakému, že vlastně nasadit člověku do hlavy toho robota, který už to zařídí sám, jo, který mu řekne, co se může, co se nemůže, jakože tady to můžeš, tady to nemůžeš, tady jako dáš ženský přednost ve dveřích, no tak to už tě může žalovat. Jako takovýhle věci, často to se tím i od jako českého publika a nedá se s tím nic dělat, protože ten vliv, řekněme toho alobalu, igelitu, já nevím, co to je prostě, jo, co je potřeba nám jako narvat do těch mozků, abychom byli právě odpojení od skutečného zdroje. Prazdroj nám už teďka vzali, myslím, Japonci. Ale jestliže si necháme vzít ještě tento prazdroj, tento skutečně hlubinej zdroj našich životů, tak si myslím, že pak bychom byli skutečně vážně ohroženi. A přiznám se, že se domnívám, že nám to nehrozí, ale co se opravdu stane, to ví Pán Bůh a to ukáže jenom budoucí události. Ale bylo by velmi příjemné vrátit se zpět k tomuto přirozenému typu života. Mimochodem, já nevím, jestli to víte, a chtěl jsem, my jsme se toho dotkli, když jsme mluvili o té Indii, respektive o tom východě a západu, že to, co že v indických chrámech je běžné, že na tom oltáři je takzvaný lingam, jo, který když vidí někdo od nás, tak si myslí, že to je pohlavní út mužský, ale je to lingam. A oni si to prostě oni si to nepletou. Oni chápou, že to symbolizuje ten zdroj, že by mluvili o yangové energii, která prostupuje celým vesmírem, že by se muselo vlastně říct, to je světelná energie a samozřejmě je to nějaká energie temnoty. A to je ta yoni, jo? To je to lůno vlastně. A jestliže tato světelná energie se nespojí s tím lůnem, no tak život prostě nemůže vzniknout. Jo? Vznikají dva vesmíry, které jsou od sebe oddělený a skutečným duchovním úkolem člověka je vyrovnávat temnotu a světelnost. A svým způsobem to nejde lépe, než mezi mužem a ženou, když přirozeně proudí energie, jak sexuální, tak sociální. Řekl bych na závěr ještě jednu věc, kterou bych chtěl zdůraznit a možná, že ji budete taky znát, neboť leckdo zažil první lásku. Jsou taky lidi, kteří to nezažili, ale většinou to člověka potká. Vůbec nejlepší je, když to je jako současný. Bývají případy, kdy ten jeden jako zahoří a ten druhý v podstatě je někde jako mimo. Často slyším příběhy typu, no mě to trvalo asi tak 3 roky, ale potom jsem taky zahořel. To je taky v pořádku, hlavně, že člověk zahoří, hlavně, že motor chytne. A je velmi zajímavý, že mnoho příběhů mytologických, které se týkají první lásky, to znamená toho momentu, kdy ten duch vstoupí do toho života. On do té doby tam vlastně není přítomný. On tam je přítomný na počátku života, potom je latentní fáze, kdy se jakoby nic neděje, neboť se přizpůsobujeme té sociální realitě. A pak obvykle to bývá v té puberty, kdy nastoupí ty hormony a vybuchne to v těle toho člověka. Tak přichází i něco takového. Dřív nebo později se to prostě stane. Je zvláštní, že příběhy, které se tohoto týkají, nevím, jestli si je vybavíte, ale jsou to pohádky určitýho typu. Například muž uvidí, že u něj na zahradě přistála labuť. Tu labuť nějakým způsobem chytí, ona tam s ním je. Když se muž ráno probudí, zjistí, že je uvařeno, uklezeno,
všechno perfektní. Ale buď v klidu, pobíhá po dvorku. To se děje nějakou dobu a muž si říká, tohle není samo sebou. Co se tady asi v noci děje? A tak se probíjí. A vidí, že labuť odložila labutí kůži, proměnila se v krásnou ženu a ona mu tam vaří, uklízí a stará, dělá ženský věci. Jemu to chvilku vrtá hlavu a pak si řekne, no, jako do jistý míry je to v pořádku, ale přece jenom, co kdyby ona byla pořád ženou? A tak vezme tu labutí kůži a spálí ji v ohni. V tu chvíli ona řekne, ajajaj, to si udělal velice špatnou věc. Takhle, kdybychom to byli vydrželi nějakou dobu, tak jsme spolu mohli žít a já bych byla stále víc ženou a stále méně labutí. Takhle prostě musím někam na druhý konec světa a už se nikdy neuvidíme. A pak je ten příběh, to martyrium, kdy on ji vlastně hledá, buď ji třeba najde nebo nenajde. Nám za komunismu většinou promítali pohádky, kdy ji teda našel. Vždycky je to lepší, když to dobro zvítězí nad tím zlem, aspoň takhle jsme to vždycky chápali. Ve skutečnosti, a řeknu třeba ještě jiný příběh, který třeba z Afriky je velmi podobný. Muž v lese chytí opici, přinese si ji domů, všechno se opakuje, až do chvíle, kdy on té ženě řekne, co kdyby si byla pořád ženou? A ona řekne, to bych samozřejmě mohla. Ale vždycky je tam podmínka. Jednou je to podmínka, nikomu to nesmíš říct, jindy je to podmínka, nikdy mi nesmíš připomenout, že jsem opice. To jemu se zdá v pořádku, proč by jako nepřistoupil na tu podmínku, když po nějaký době místo toho, aby rozbil želící prkno, tak jí řekne, seš jenom opice z pralesa. A ona zmizí. A je to zase se opakuje tento příběh. Když se uvažuje o tom, co je skryto, co je tím sdělením, protože nevím, jestli si to vybavíte, mě tyhle příběhy vždycky velmi silně oslovovaly, ale skoro vůbec jsem jim nerozuměl. Nechápal jsem, proč on spálí tu kůži, co pak je blbej, proč on jí říká, že je v opice, co pak je pitomej, proč to vykládá svýmu sousedovi v hospodě. Jako, teď mu přece řekla, ať to nikomu neříká. Ve skutečnosti je to příběh, který známe vlastně všichni, kteří jsme zažili tu první lásku, neboť první láskou vstupuje právě do našeho života duch. V tom nejsilnějším smyslu. Tam je člověk, jak si připraven zemřít pro naplnění té lásky, protože zažívá otevřené srdce. Něco, co zažíval, když mu byly 2, 3, 4 roky a na co pak zapomněl ve škole, že jo, poněvadž. Škola není o nějakém otevřeném srdci. Škola je o tom, jak naučit se fungovat jako v armádě. Takhle se učíme fungovat. Jako. Tam otevřené srdce jako opravdu není úplně na místě. Zatímco najednou prostě je vám 16, 17, nevím kolik, srdce se vám otevře naplno. Božství opět vstoupilo do života. Božství opět je zaplnilo celý svět. Samozřejmě, že při první lásce, a tomu se asi nikdo nevyhne, narazíte právě na ty problémy, které jsou i v tom příběhu. Problémy se jmenují lidský svět, lidství. Božství tam funguje naplno. S tím není vůbec žádný problém. Lidství je trochu problém. Neboť jak spojit božskou sílu s lidskou formou, když navíc je nám 16-17 a naše ego je pěkně nastartovaný. Ona, já jsem slyšel tak skvělý rozhovor ve vlaku. Někdo říkal, tak co, jako, po svatbě je dobrý? On říkal, to je taková kráva. Proč? To vypadalo, že si tak dobře rozumíte. Ona chce prostě tu pračku, do které se dává ze zhora. Normální pračka se dává ze strany, přece ne? Lidská forma. Ano, on by pro ní umřel, jo. Ale pračka teda, to ne, jako, na tom se nedohodnou. Jo? To je vlastně to, o čem jsou ty příběhy. Mluví o tom, že vstoupila do života božská síla, ale zároveň mluví o tom, že na to, aby se vlastně propojila s tou lidskou formou, jaksi, že to jako nějak tak nejde.
Že je to fatální vlastně. Dokonce vám musím říct, neříkám, že se to týká každýho, ale mě skoro... Proto se mluví o tom, že ta první láska je vlastně neudržitelná. Jo, že se téměř není možný propojit jí s tím lidským faktorem. Skoro nejhorší situace, který znám já, aspoň teda mě připadá i nejsmutnější, jo, možná, že to někomu tak smutný nepřipadá, ale to jsou příběhy tohoto typu. Se svojí ženou jsem se seznámil, když mi bylo 14. Jí bylo taky 14. Žijeme spolu doteď. Jsme skvělí kamarádi. Já jim to neberu. Ať si v tom žijou. Ať si žijou jako bratr a sestra. Neboť vlastně lidská forma uhasí ducha. Ona ho vlastně uhasí. Jo? Protože dostala přednost. Dostal přednost chytrý nápad, že tady ta svatba spojí majetky a to není špatný. Mít na kontě o několik nul víc. A tak si rozumíme. Ale kde je ten duch? Jo? Kde je ta síla? Myslím si, že tam, kde převáží ten duch, tak ty lidi spolu většinou nevydržejí. Jo? Ten duch to prostě rozbije. Ty domečky z těch karet prostě rozbije. Proto je tak nesmírně obtížný, a myslím si, že to je vlastně pravým tématem, o kterém dneska mluvíme, nebo který se mi zdá být jako nejvíc aktuální. A tou nejtěžší otázkou pro život, když už máme to štěstí, že do našeho života vstoupil duch, a mnoha lidem se to stane a on zase odejde z toho života. Nemyslete si, že on je nějaký takový, jak se říká, duch si vane, kudy chce. Ten si dělá, co chce. A když už máme to štěstí, že do našeho života vstoupil duch, potom se poohlížejme potom, abychom tohoto ducha ještě propojili s tou lidskou formou. Což vlastně znamená, víš co, miláčku? Já moc dobře vím, že pračka, ta jediná správná pračka je ta, do které se to strká takhle ze strany, protože takhle to u nás doma vždycky bylo. A ta pračka ze zhora je fakt neuvěřitelná pitomost. A vůbec nechápu, jak můžeš na tohle to přijít, ale tady ji máš. Konec konců je to tvoje království. Víš co, já ti do toho mluvit nebudu. To je vlastně doplňování o tu lidskou formu, o tu lidskou dohodu, o to posilování té lidské roviny. A potom samozřejmě, pokud se podaří ta alchymistická procedura, že duch zůstane živý a ještě se k němu připojí lidská forma, takže se ty lidi spolu dohodnou. Občas třeba musí něco jako rozbít nebo tak. A třeba ani pak už to nemusí. Třeba pak už to probíhá jenom jako v takých si přátelských rozhovorech. To si myslím, že je velký štěstí. Skoro bych položil ještě jednu otázku otevřenou. Jestli taky je možný, když to první, co mezi těma lidma proběhne, právě není ten duch, ale je to lidský, je to ta lidská forma, jestli je taky možný tu lidskou formu vyladit do té úrovně, že toho ducha teda přitáhne. Jo, že ty lidi si rozumějí vlastně jako kamarádi, jako v jistém smyslu partneři, a že ještě to jim jako začne jako křísat i v tomhle smyslu. Jo. Znám samozřejmě, protože jako terapeut se setkávám spíš s těma negativníma případama, třeba nedávno jsme řešili takovou věc, chlapík řeší, že vždycky vztahy mu netrvají moc dlouho a že rychle skončí. A teď přesně má tu ženu, všecko je skvělý, ale teda ta postel vůbec nula už. Za začátku trošku něco, ale po půl roce už vůbec. Pak oni už si hledají jiný partnery. Jo. Říkám, no ta jiná s touto jako jde, to je v pořádku. No. A já říkám, ale tak mi teda řekněte, co vás na této ženě přitahlo? A on říká, no on je taky jako zvláštní, my jsme se vlastně seznámili na inzerát. A když jsem jí uviděl poprvé, tak kdyby to nebylo domluvené na ten inzerát, já bych si ji prostě nevšiml v tom prostoru. Já říkám, a o čem se tady bavíme? Přece jako příroda funguje tak, že ono je to většinou obráceně, že jo, to jste, nevím, jestli to někdo jako postřehl, ale vlastně je to tak, že žena je ta, která
ona vlastně je tou ve skutečnosti aktivní osobou, protože když jdeme na tu nejhlubší úroveň, tak ve hmotném světě je vládkyní samozřejmě žena. Muž tady jako je trpěným hostem. Když je žena moudrá, tak je ráda, že má hosta. Ale jestliže žena zaznamená, on se to někde, já nevím, jak to teda mohli vypočítat, ale prej žena takhle jako, jak jedou ty ohniska v tom mozku, tak vstoupí do prostoru novej samec. Údajně během několika vteřin ona vyhodnotí, nebo ona, něco v ní, že jo, ona by to nezvládla, vědomě, ale něco v ní vyhodnotí miliardy informací a udělá du-du-du-du-du-du-du. Myslím si, že ty komputery, které tady teďka máme, jsou jako opravdu ubohou náhražkou tohoto komputeru, který během dvou vteřin vyplivne. Ano, ne. Mezi tím projede celým vesmírem. A říkají nějaký odborníci, že jestliže vyhodnotí ne, pak žena vůbec nemění své chování. No, to je jako prostě vzduch takhle prošel a vůbec se nic neděje. Jestliže se ale stane, že žena to vyhodnotí jako že ano, tak ona se od toho může odvrátit. Ona se od něj odvrátí, ale do vzduchu vyšle takový feromony. Prostě. A muž, který původně neměl žádný úmysl, zachytí ty feromony a najednou si všimne. Co je tohle za ženu? Znáš jí? To je ten moment, jo. A ten přece nemůžete vůbec ničím nahradit, jo. Proto je to tak složitý seznamování na inzerát, jako to by ta intuice musela být opravdu jako na velmi vysoký úrovni. A ještě všichni bohové tohle světa by museli být nápomocní, aby tohle zafungovalo. Protože když mi řekl tu větu, kdyby to nebylo na inzerát a nevěděl bych, že tam u toho stolu to je ona, já bych si ji prostě nevšiml. To znamená, že něco dost podstatného bylo opomenuto. Něco velmi podstatného bylo opomenuto. A myslím, že ten duch, že to byl ten duch, na kterého se trochu zapomnělo, takže po dvou letech takového soužití jsou skvělí kámoši, ale hold, prostě, to je tak asi všechno. Ale říkám, jsou i ty druhý případy, ty jsou, nevím, který z nich je zajímavější. Nedávno mi říkala jedna taková dáma, že se teda musela rozvést se svým mužem. A já jsem říkal, prosím tě, a proč jste se rozvedli? Došly nám talíře. Tam bych zase řekl, že duch je jako v pořádku, jo? Že tam nechybí. Duch jako celkem slušně tam jako vané. Z jedné strany na druhou. Tam nějak asi zase chybí ta lidská forma. Aby se dohodli aspoň v kolik a kde se sejdou. Tak já jsem se pokusil přiblížit nějakou formou, která snad není příliš náročná, protože vůbec jsem nechtěl tady jít do jaksi té nejhlubší analýzy toho typu. Ono by to bylo taky zajímavé, ale myslím si, že to bychom mohli se do toho pustit až jako posléze, protože se domnívám, že některé věci skutečně není třeba jako vysvětlovat, zvlášť když jako 24 hodin denně jsou součástí našeho světa. Spíše je asi mnohem zajímavější se na ně podívat otevřenějším pohledem a přestat z nich vlastně dělat problém. Neboť to je jeden z nejsilnějších manipulačních triků. Udělat problém z toho, co je nejpřirozenější. Na čem vlastně stojí celá ta existence. Když se z tohohle udělá problém, no, tak potom je už samozřejmě problém úplně ve všem. To je z mojí strany zatím takhle všechno a zajímá mě, co k tomu máte vy. Co na tom... Teď je ta chvíle. Už přejdeme k praktickému cvičení. Ano. Já jsem mluvil o té budovosti, v rámci sexuality, jestli to tam je jakýsi návrat té přirozenosti, skrze, že přijde, když se narodíme, jako lidost, tak vlastně já to všechno ukrání ženský mužství, a myslím si, že existuje jako muži a ženy, jsou to principy jako mužské a ženské, že mám nese jakoby primárně ten ženský princip, a už ten mužský. Pak jako mi přijde, že žijeme světě, kde se to jako
jakoby skrz to ego úplně přehodí, že vlastně ty jsou často jako činitelnější a ty ženy to jako řídějí, ty domácnosti, tak jako skrytě právě. Někdy víc, někdy méně. Myslím, že to sexualitu vlastně jakoby to může jakoby se to vrátit jakoby věkem nebo jako časem prostě nějakýho takovýho jako, že to je snáho nějaký jakoby budově se přiblížit vlastně k nějaký přirozenosti. Nebo přijde mi, že třeba ty orgazmy nebo tak jako umírá ego, nebo tak to tak jako aspoň na chvilku. Ano, ano. to je vlastně zkušenost obecná. Problém je ten, že na rozdíl od orgazmu, který má planeta Země se Sluncem, který je zřejmě 24 hodin denně, a toto je projevem tohoto orgazmu. Naše 3D realita je projevem tohoto orgazmu. Jo. Tak my se toho účastníme na pár vteřin. Já přesně nevím, jako co myslíte tu otázkou, ale mě spíš na tomto úhlu pohledu nejvíc skutečně zaujalo to, že dokud sexualita není obohacená o duchovnost, tak je skutečně jenom prázdným, smutným pudem. Okleštěným o svoji podstatu. A v tom si myslím, že ten Freud opravdu jako má plnou pravdu, protože když se podíváte na malé děti, tak on tam rozlišil několik stádií. Určitě jste postřehli, že malé dítě je, já nevím, jak tomu říct, jestli, on mluví o libidu, že jo? On to vlastně vyřešil tím termínem libido, on nemluví o sexualitě, on mluví o proudu určitýho pocitu příjemnosti nebo naplňování potřeb. Jo? Je taky velmi zajímavý, že u Indiánů tady ten problém vůbec nevzniknul, že všechny potřeby, které to dítě má, jsou okamžitě saturované. Tam nikdo neříká, je přebalený, je nakojený, tak proč řve? Jo? Neboť například jsme zapomněli na potřebu blízkosti a dítě prostě řve, protože necítí fyzickou blízkost svojí matky. Ale to nás jako nezajímá, že jo? Proto Freud, aspoň myslím si, byl donucený sáhnout pojmu libido, který vlastně znamená proud jakýhosi uspokojení. Protože je těžko mluvit o tom, že dítě je sexuálně uspokojovaný, když všechno strčí do pusy. Ale přitom on říká první vlastně sexuální nebo libidózní proud je orální. Jo? Pak si dítě všimne, že rodiče mají nějaký takový zvláštní vztah k jeho vylučování. Například, že je to velmi dobrý, jako když si třeba řekne, že by chtělo jako na záchod. No jo, jenže to už se tomu dítěti zdá, že moc těch kompetencí deleguje na ty rodiče. A tak si to začne jako pro sebe. Jo? Rodiče často říkají, sedí prostě půl hodiny na tom záchodě a nic. Pak ho přebalíme a šup. Tomu on říká anální stádium. Jo? Jsou lidi, kteří zůstanou v análním stádiu, poznáte je vždycky velmi jednoduše, protože jsou, tam už to potom, on si na záchod dojde v pohodě. Jo? Samozřejmě, že trpí třeba zácpou a tak dále. Jo? Ale především to bývá pedant, jo, takový jako ta určitý, obvykle je dost na peníze. Já jsem měl kolegu, když pivo stálo 1,70 Kč, chodili jsme každý týden na pivo, on si vzal 20 korun, za 17 korun vypil 10 piv, 3 koruny si dal na stranu. Nechápu, jak to udělal, ale za rok mě si koupil gramofon. Prostě to dokázal, jo? Jako zůstal v jakýmsi smyslu v tomhle stádiu, zadržoval tu energii takhle. Jo? Ale tam ještě pořád, to není to, o čem vy mluvíte, jo? Tam ještě svým způsobem pořád existuje nějaký druh energie, který nějak proudí. Potom dokonce je sexuální stádium. Děti klidně 4., 5. rok vlastně už se zajímají i o ty pohlavní orgány, už je to zajímá je, co se tam jako děje. Jo?
Já jsem, mě odtrhávali od Playboye prostě, já jsem furt takhle ležel u Playboye, furt jsem prostě fascinovaně koukal na to, jako, co to jako je prostě, jo, ta žena. A pak teprve se stane to, že skrze tu socializaci se tato energie zašpuntuje. To jsem myslel, jakoby, a pak vlastně jakoby někde bylo předložený, aby tam byla v tom návratu, ano. Přesně tak. A proto si myslím, že se děje to, že v tom nejlepším možném případě nastane ta první láska, která toto otevře a vlastně převede se celý ten libidózní proud, řekněme, do té sociální oblasti, respektive do oblasti vztahu. Taky se může stát, že se toto nestane z různých důvodů a potom může docházet právě k určitým druhům poruch, bohužel, jo, který se týkají nějakého voyeurství a fetišismu, já nevím, čeho všeho, byli Indiáni zcela ušetřeni, že tento problém prostě jejich společnost nevytvořila. Tam prostě toto nebyl, tam toto nebylo problémem. Jo? Ale domnívám se, že pokud chceme tomuhle nějakým způsobem předejít, tak je určitě nejužitečnější děti jako umožnit dětem, aby žili v otevřeném prostoru, aby ten prostor nebyl zanesen těmito zvláštními zákazy a příkazy, které tradičně jsou ještě jako přetahované. A jasně se ukazuje, že když tohle se daří, tak se stejně tak velmi dobře daří i vlastně adaptovat se na další život a on se nestává problémem, on se stává radostí potom. Ale samozřejmě bavíme se, ono to vždycky nejvíc je vidět spíš na tom tady problematický fázi. Jo. Podle mě jeden z nejhorších momentů je takovej, naštěstí se to neděje tak zas často, ale je to ten moment, kdy ta matka obvykle ve vztahu k synovi je tak dominantní a hyperprotektivní, že u toho syna neproběhne ani puberta. Protože puberta je přirozený moment, ve kterém, jak říká někde Don Miguel Ruiz, jestliže od 6 let do svých 13 jsem loajální vůči očekáváním svých rodičů, protože moje láska k ním je bez hranic, tak moje tělo, když nastartuje hormony, tak už mi toto neumožní. Přesto jsou případy, že matka, obvykle to bývá matka, moc jsem nezažil případy, kdyby týhle role se zhostil otec, kdy ta matka i toto potlačí. I toto potlačí, jo. Takže ke mně pak přijde s 25-letým mládencem matka do ordinace. Už to, že ho přivede matka, je samozřejmě signifikantní. To, že on měří 2 metry, podávám ruku, o který nevíte nic, jako vůbec nic, ani leklá ryba oproti tomu je Schwarzenegger. Prostě. A on udělá to, že aby se mohl dostat právě k této původní energii, která je ve skutečnosti jeho identitou, tak jde rovnou do psychózy. Jo. Takže oni pak líčejí, jak byl hodnej, vždycky byl hodnej, on i bydlí přes ulici, na večeře chodí, jo. Hrozně hodnej. Akorát, když jsme s ním odjeli teďka v létě na dovolenou, tak on odešel na nákup, vrátil se nahej. On se vrátil nahej. A my mu říkáme, Jirko, co se stalo? Někdo tě okrad? Ne. Takhle jsme přece přirozeně normální. Pojďte být tak, jak jsme, no. Takže jo, pak odvezou. Ještě tyhle rodiče samozřejmě, který to způsobí. Nebo odvezou k těm, do toho blázince, že jo? Protože kluk tady běhá nahej po samoobsluze. No, to přece není v pořádku. Už nic nezakrýváme. A pak je vynikající, když řeknu té matce, hlejte se, zkuste si představit, že tohle je obraz, že to je váš obraz. Že to je obraz jako vaší energie, která neumožňuje tomu synovi žádnou jeho identitu a on, aby našel svoji skutečnou identitu, tak musí jít do psychózy. Načež od té doby prostě tady tenhle ten pán je tabu, že jo, jako prostě i ten pan terapeut. Najdeme si jinýho, ten dá prášky a bude to v pořádku. Takhle ne, jako.
A to všechno jsou, rozumíte, já se snažím vám ukázat jenom jako část těch otázek, ale bývají dost typický. A samozřejmě, že v tomhletom smyslu ta existence a ta individuace, o který mluví Jung, je taky určitý druh pudu, jo, duchovního k celistvosti, k realizaci, a ten sexuální pud, ta energie, je mocný motor. Bez něhož to velmi obtížně jde zrealizovat. Dokonce alchymisti měli velice zvláštní instituci, které říkali soror mystika, tedy mystická sestra, mystický bratr. To byly vlastně, většinou to byly protipóly, které se nemuseli v životě vidět a jenom si třeba dopisovali, ale skrze toto spojení teprve se v něm propojovala mužská a ženská stránka, která nebyla vázaná na konvenční nějaký manželství, ale týkala se skutečné duchovnosti. Jo, to je celá jedna kapitola vývoje alchymie, kde nalézáte vlastně svůj protipol, ke kterému nejste připoutaný, jo, který netvoří ten konvenční rámec toho manželství. Velmi zajímavý. Dokonce Jung, když měl svůj duchovní krizi, protože já nevím, jestli to víte, on sice řekl, že sexuální pud není úplně jako dominantní, ale ve chvíli, kdy on měl své dost vážné problémy velmi komplexního druhu, tak samozřejmě do toho mu vstoupil i poměrně velký bordel, co se týkalo vztahu s ženama. Protože to vnímal tak, že jeho žena je teda ten, kdo mu vytváří domov, to je ta matka a hospodyně. A pak samozřejmě chybí něco ještě jiného, že? Takže on prej, myslím, že na vrcholu tady této fáze z nějaký konference přijel domů s takovou nějakou ženou a řekl, že to je jeho mystická sestra a že tam s nima teďka bude bydlet. Myslím, že ta jeho žena musela jako ty narůstaly křídla svatosti prostě. Že tohle všechno vlastně zvládla a oni nakonec ten problém, což taky považuji za nesmírně zajímavý, v uvozovkách problém tohoto typu, skutečně vyřešil Jung tak, že měl oficiálně dvě ženy. Měl svoji manželku, se kterou měl děti, a pak měl, myslím, Anna Franková, nebo jak se jmenovala. Jo, tam, on měl úlet ještě s tou Zilbersteinovou, nebo jak se to vláká, jeho taková pacientka, o tom je ten film, jestli jste viděli, Pešnou motoru, že jo. Tak tam to byl první, kdy jako pochopil, že jenom spořádaný manžel asi z něj nebude. A tohle vrát přece jenom si myslím, že úplně neodpovídala jeho ani mě. Ona byla trošku divočejší, jsem měl dojem. Takže tý nakonec v zájmu, on byl, měl poměrně dobrý asi pod sebe záchovy, tak tam se vyhnul tady tomuhle tomu modelu. Ale myslím, že někde v dopisech se o ní zmiňuje po mnoha letech a říká, setkali jsme se, je to už mnoho let, je stále, pokud nějaká žena je 100% animou, je to tato, jo, takzvaná femme fatale. Ale on potom žil vlastně se svojí kolegyní, myslím, že se jmenovala Anna Franková, a ta vlastně byla na druhém konci města a dokonce to měli zařízený tak, že myslím v neděli jeho manželka odcházela a přicházela tam tato, a naopak ve středu zase Jung chodil tam za touhletou. Jo? Takhle byly to jako dvě domácnosti, tak jako zvláštně propojený. Nevím, jestli úplně se to podařilo zharmonizovat, vzhledem k tomu, že Jungova manželka Emma zemřela na rakovinu žaludku, tak si troufám říct, že úplně to jako nesecvaklo. Takže úplně se to jako nevstřebalo celý, ale konec konců nikdo nemůže mluvit druhýmu člověku do jeho svědomí. Spíš mě fascinuje to, že on skutečně někde se zmiňoval o tom, že jeho problémy tohoto typu to konečně vyřešilo. Protože on vlastně jako taky tuto přechodovou fázi jakýsi neurózy prostě překonal a mohl konečně začít pracovat a v klidu fungovat. Za jakou cenu to nevíme, ale žádnému ze svých klientů toto jako nedoporučoval. Jo, když řešili otázky tohoto typu uspořádání, tak on nikdy nedělal to, že by řekl, hejte se, já mám ty ženy dvě, funguje to dobře, zkuste to taky. Jo? Takhle on to, jako takhle naivní on nebyl. On věděl, že si každý musí najít svůj způsob, jak jim zrealizuje toto řečiště energetické. Ještě k tomu, já vím, že to nebylo úplně
Nevím, jestli to je to přesně na to, na co jste se ptal. Že ono totiž vlastně právě každý tohleto čte ještě trošičku jinak, ale obecně platí tyto zákonitosti. Jo? Na začátku života pudovost, sexualita v plném proudu, pak se, dokonce se tomu říká období latence. A když se potom znovu probudí, tak pak teda začínají ty problémy. Jo? Kterým se říká puberta. Tamhle vpravo? Ano. Já vám vlastně chci strašně poděkovat, že jste se tady zmiňoval o vlastně moderní době a taky o postmoderní době, a protože mě osobně ten téma vlastně strašně zajímá, třeba skrz Taylora nebo Pekka, spoustu jiných autorů, protože jako já osobně do začátku jsem byla spíš diskutivní názor, co se týče vlastně postmoderní doby, ale myslím si, že není to úplně na škodu, protože jsou tam vidět nějaké věci, které můžou nastat a dokážete tam předejít nebo vyjmenovat to právě tím, že to pojmenujete, a teď nějakým způsobem prostě, až aspoň začnete o tom uvažovat, třeba vzdálenost lidí, Facebook, přesně posílání nějakých informací, neosobních, individualismu, že vlastně jako lidi jsou zároveň do sebe, že nechtí vlastně komunikovat s ostatníma a tak. A jestli vlastně jsem to správně pochopila, to strašně děkuji, že to vlastně dopomno, jak se to tady pojmenoval, že to je nějaká cesta vlastně, jak s tím, jako když to člověk sám sobě najde nějakým způsobem, to má a projevuje se na mě a vlastně to potom na sobě pěstuje nebo motivuje, tak je to jedna z cest. Ale právě mě by jenom strašně nemám třeba pak názor na některý autory, protože mě osobně třeba přijde konkrétně Schopenhauer nebo Daniel Dennett, že oni vlastně o tom duchovnu jakože vlastně mluvili v podstatě, ale akorát, že to pojmenovali trochu jinak, že třeba když jsem četla Schopenhauer, tak mně přišlo, že oni strašně biologizující, já to jsem četla, když mi bylo přesně... Jaký že je? Možná Schopenhauer, Arthur Schopenhauer. Ano, vím, ale jaký jste říkala, že je? Biologizující. Biologizující, jo, jo. Ale já pak, že asi možná, když jsem měla nějaký romantizující představu svět a najednou mě byla rozdruhu, právě ten člověk, že jsem si řekla, že to zase fakt jako nefunguje teda, ale pak jsem si řekla, že on to vlastně asi úplně tohle nevyslel, když jsem to obědomně vlastně přečetla, už mám teda pozdějším věku a měla jsem taky nějaký vlastně zkušenosti, na který jsem mohla navázat, tak jsem si řekla, že on tam vlastně to duchovno v podstatě jako taky popisuje, ale mě vždycky přišla, že vůbec sám jako si to musel pěknout, takže nahrá já vůbec, já to mám v tomhle jako vymyslím, ale on si to domyslel. A třeba ten Daniel Dennett přesně jedná to samý, že vlastně taky tak nějak jako, že pravda je třeba v vědě, ale jo, jako, že prostě jako byl ty věci tak nějak jako vyvedoval, což jako já teď nechci říct, že je to tak nějak jako, že není to duchovní člověk vůbec, protože on vlastně na konci svého rozhovoru sledovala jsem tu vlastně televize, mě jsou strašný výbor, když jsou zeptali vlastně všem jestli jsem života, to je taková otázka jako pro vlastně, takže taky bylo, že to by se dalo jiné, že jsem se dovolil, to vlastně odpovědělo, tak to je vždy za otázku, že vlastně to je právě věci, které nás přesahují. Když se člověk najde, tak to je vlastně, to je strašně dobrý. A ať to pojmenuje někdo víru, přesně někdo ničím jiným morálním třeba, takže to vždy platí. A jenom moje otázka třeba, jako jestli si myslíte, že doopravdy třeba jako taky lidi, jestli se to třeba jako nějak taky čet, nebo jaký na to máte názor, jako jestli třeba připouštěte se to možno, že oni přece jenom taky to myslel jako zvukovního hlediska, akorát, že to nějak jako, víte, že sami sobě to přistát, že nějak jako... Víte co? Mám obavu, že tamhle asi ani přesně to nezachytili celý. Ani my ne. Já jsem to měl tak jako, jsem rád, že jsem něco zachytil, ale ani nevím, jestli to přesně budu schopný přetlumočit tu otázku. Ale já ji zkusím říct jednou větou, jo? Třeba mi řekněte, že jsem to nepochopil radši, jo? Jestli teda filozofové typu Schopenhauer, tam toho druhého se omlouvám, ani neznám. Jde ne. On není asi Čech a úplně populární, on spíš píše v angličtině a jo, tím, že vlastně on tady byl, tak jsem to viděla jen jeden rozhovor. Ale vlastně on je taky poměrně... Ježišmarja, vy to teda nezjednodušujete. Já jsem chtěl jenom to, Dennett jste říkala. Daniel Dennett, jo. Tak já bych to přeložil do jedné věty, třeba jsem to nepochopil, jestli teda filozofové tohoto typu se vlastně vůbec vyjadřují k nějaký realitě skutečný, žitý, anebo jestli jsou to, spíš nějaký koncepty, které od toho života jsou tak trochu, nebo není úplně jasný,
jak se toho života reálního vlastně týkají. Nebo myslím, že se to může trochu přesně, kde se dá, dá se to říct tak, že třeba to duchovní natura každý z nás může pojmenovat trochu jinak. A třeba jako neví, že to, co on vlastně pojmenoval jako duchovní, že to je fakt jiný. Třeba i z těch filozofů. Že každý filozof to pohoří, jistě, ale jistě. To používá jiný slovník třeba. Tam je, že každý filozof vlastně mluví i o duchovnu, ale svým způsobem často není jasný, jestli vůbec si jako rozumí, shodují se a jestli vůbec mluví o duchovnu. Jo, tak jo, tak. Já bych k tomu řekl, to je velmi zajímavá otázka. Nevím. Já věřím, že pro mě a pro vás určitě ano. Nevím. Nevím. Nevím, jak pro ostatní, ale pokud bych se zkusil chytit toho podstatného, co v té otázce je, tak bych musel říct, že samozřejmě v současné době, my když jsme studovali psychologii, tak nám bylo neustále jako předkládáno a dokonce bych řekl, že jsme byli přesvědčováni o tom, že prostě filozofie je jedna věc a psychologie je druhá věc. Jsou to dvě odlišné kategorie. Já jsem tehdy měl takovou námitku, na kterou mi skoro žádný z těch profesorů nějak pro mě jako uspokojivě neodpověděl, když jsem říkal, a prosím vás, proč jsou to dvě odlišné věci, když psychologie je vlastně zrozená z filozofie, ona je, řekněme, jako pragmatičtější odnoží filozofie, protože jako filozofie jako taková už nestačila a proto bylo třeba začít vlastně převádět filozofické postuláty do obyčejného života, který teda žijem, že jo? A to dělají psychologové. Tak proč teďka říkáte, že to nemá filozofický přesah? A znamená to teda, na to jsem se taky ptal, jestli když psycholog, dobrý, kvalitní, chytrej, vzdělaný psycholog, si nechá zaplatit a dobře zaplatit za to, to tenkrát byly 90. roky, nechá si dobře zaplatit za to, že v nějaký opoziční politické straně vytipuje labilní figury a doporučí je na takzvaný lobbying. To znamená, že on řekne, helejte se, jestli chcete, aby někdo jako vlastně otočil, tak to je tady ten a tady ten. A protože ten psycholog byl fakt dobrý, tak se ukázal, že to trefil přesně. Jo? Oni pak šli za těma týpkama a prostě nabídli jim, co já vím, co, trafiku. A on otočil. A já se ptám, jestli čirou náhodou by nebyl ten psycholog více chráněn před takovýmhle, a já si troufám tomu říct, pokleskem, kdyby taky byl seznamován s filozofií, kdyby taky se dozvídal o tom, že protože psychologie je jinak, řekl bych, právě regraduje na čistě pragmatickou záležitost. Čistě pragmatickou prostě, jo. Taky proto se někdy jmenuje to, čemu jsme my tenkrát se tomu říkalo, jako mančů, myslím, kádrový oddělení. Taky jsem to nechápal, co, jaký kádry tam vlastně jako vznikají. Ale teď to chápu ještě méně, když se to jmenuje oddělení lidských zdrojů. A já se na to ptám prostě, jako nebylo by dobrý, jako kdybychom se zeptali právě i nějakých filozofů, jestli člověk, jestli oddělení, který slouží k tomu, že se přijde na to, že když v polední pauze si lidi zahrajou ping-pong, tak potom jsou jako vlastně efektivnější, tak to je oddělení lidských zdrojů, který dělá ještě mnohem, jako tohle je ještě jako aspoň úsměvný, jo, probíhají tam daleko jiný záležitosti. Tak se mi zdá, že se dostáváme příliš na úroveň pragmatickou a ta filozofická nám vlastně uniká. Ale samozřejmě stejně tak, ta druhá strana velmi, velmi logicky řekne, jasně, ale filozofové blábolej o něčem, co se reality vůbec netýká. A jelikož s touhle otázkou samozřejmě byl konfrontovaný i Jung, který v sobě, aspoň z mýho pohledu, spojuje právě skvěle filozofa a psychologa, proto vlastně mohl mít kredit, který teda měl, tak on například říká, a myslím si, že to je vynikající myšlenka, že ve studiu filozofie nemůžeme pokročit dál, že on jde v té myšlence dál. On zase znovu by tu psychologii jako použil na to, aby pomohla právě té filozofii z určitý slepý uličky, jo? Protože filozof bude blábolit o ničem a psycholog
může zkoumat, jak vytěžit lidský zdroje. Oba jsou ve slepý uličce. A Jung navrhuje studium předmětu, že by součástí studia filozofie měl být předmět patologie filozofů. Tam já cítím, že míříte tou otázkou. Patologie filozofů. A potom by bylo velmi zajímavé, kdyby vlastně jsme věděli o životě toho konkrétního filozofa, v tomhle případě například, teda mně je známější Schopenhauer, tak řeknu jenom pár příkladů, který lépe pomůžou pochopit, co se vlastně stalo. Schopenhauer zůstal na úrovni PhD takzvanýho, nikdy se nestal ani docentem, a to z toho důvodu, že habilitační práce, kterou psal, mu vedl Hegel, ne Heger, ale Hegel. Ten Hegel, který měl velice zvláštní, psychologicky řečeno, utkvělou představu, a ta utkvělá představa se jmenuje ideální stát. Jo? Ideální stát, nějaká polis, která je ideální. A Jung říká, a myslím si, že to říká velice přesně, že každý z nás má slepou skvrnu. A jestliže mám slepou skvrnu, tak to znamená, že něco prostě nevidím. A toto něco se pro filozofii 19. a 20. století, to je božství. Božství jako takový, který musí být ignorováno, neboť je to podezřelej filozofický koncept, jako neprokazatelný vlastně. Jak se to stalo vlastně od Platona až vlastně v průběhu těch tisíců let. Takže samozřejmě Hegel nemůže mluvit o božství, ale stal se mu z něj náhradní útvar. A on říká, všichni filozofové, kteří popírají božství, jsou fascinovány něčím jiným, co vytvoří náhradní útvar. A to je v tomhle případě teda idea státu, jo? Nějaká, kterou on má furt. Jo? Tak jako někdo jiný mluvil o tom, že Kartágo musí být zničeno, to je ta náhradní, to je ten náhradní útvar, tak tady ten má ideu prostě dokonalý polis, dokonalýho státu. A tenhle ten Hegel měl revidovat habilitační práci pana Schopenhauera a řekl o ní, že to je kravina. Proto on nikdy nebyl vlastně habilitovaný docenta. Problém je jenom v tom, že ta práce toho pana Schopenhauera se jmenovala Svět jako vůle a představa. O čemž se relativně velmi jako zanedlouho ukázalo, že to žádná kravina není. Že to je dokonale zpracovaný právě mocenský put. Jo? Někdo mocenskýmu pudu propadne, ale pan Schopenhauer vyvinul ohromnou sílu a zpracoval mocenský put tak, že je možno s ním žít, existovat. Že je možno se na něj dokonce podívat a dokonce je možno s ním vést nějaký rozhovor. A tento Schopenhauer, to už o něm vypovídá lecos. A ještě víc o něm vypovídá, já ho teda musím říct, nesmírně obdivuju, mám fakt rád toho člověka. Pro mě, jako Platón, to je úplně jiná kategorie, jo. Ale ten Schopenhauer je jeden z lidí, který, jak říká někde Jung, velice účinně kompenzujou právě tu čistě ideovou filozofii toho německého 19. století. On to vrací zpátky jednak na zem a jednak to i otvírá těm východním proudům. V tom je jeho největší síla. A samozřejmě, že musíme potom připustit, že má čistě osobní slabosti, jako každý introvertní prostě myslivý typ, protože si klidně napíše práci o ženách, protože ho rozuří jeho bytná. Ale on prostě napíše o ženách, komplexně. To samozřejmě svědčí o tom, že o ženách neví nic, jo, ale to jako myslím, že nesnižuje jeho filozofickou hodnotu. Přesto si troufám říct, že bychom mnohem lépe rozuměli všem tady těm proudům, kdybychom lépe studovali životopis toho člověka a tím nahlídli právě na jeho patologii, protože všichni máme nějakou patologii v různý míře, ale není přece možný, aby tady chodil člověk, který nemá stín. Není možný, aby tady chodil člověk, který nemá v sobě pudy. Prostě to je nesmysl. Jo? Teprve, když zličtíme tu osobu, tak začneme líp rozumět tomu, co říká. Ale potřebujeme, jak si v tomto smyslu se na to podívat teda studijně. Jo? Takže to je celá, nevím, jestli je to pro vás uspokojivá odpověď, ale jo, a tímhle způsobem si myslím, že je možný tomu začít rozumět. Jo? A pak zjistíte, že Wittgenstein, že jo,
Já taky, když jsem se setkal s tím, že Wittgenstein je vlastně nesmírně zajímavý, tak první, co jsem udělal, jsem se podíval na jeho životopis. A zjistil jsem, že jeho tři bratři spáchali sebevraždu. A že on byl čtvrtý. A že jeho otec byl nějaký magnát prostě ocelářský. A že vám Wittgenstein, když čtete jeho deník, tak vám říká, nebyl den, kdybych nebojoval s touhou se zavraždit. Jo? A pak pochopíte, co ten člověk vám vlastně říká. Nebo lépe to, nemusíte to úplně pochopit, ale lépe porozumíte tomu klíči. Děkuju. Já ještě, když jste zmínila toho Hegla, tak mě ještě právě jednou předávám strašný problém, když jsem se dozvěděla, že vlastně v rámci marxismu, tak to byl jeden z málo idealismů, který byl tak trochu jako pravě vlastně, protože jak byly dva kruhy vlastní idealismus a vlastně marxistého vlastně dále, ano. My jsme tak jako vlastně byly kontrávky k tomu, ale Hegla tak nějak jako jedinou vlastně jako jeho myšlení, tak no samozřejmě, jo, jenže tam potom, když se na to díváte z tohohle toho pohledu té patologie těch filozofů, tak musíte zároveň sledovat i tu realitu. A můžete si připustit to, že Hegel byl právě ten, kdo otevřel cestu pozdějšímu nacismu. Jo, že byl jeden z prvních. A právě proto vlastně ten Schopenhauer, ať už to kompenzoval, protože ho Hegel prostě rozčílil. A nebo prostě proto, že byli opravdu, že každý z nich myslel jinak. A proto si vlastně nemohli rozumět. To je celkem jedno. Ale rozhodně ho nějakým způsobem kompenzoval. Ale jako ten čistý idealismus tohoto typu vlastně otevírá, ono je to vždycky zajímavý, když vám někdo řekne, že jo, komunismus je utopie. Ale to ještě musíte vědět, co znamená utopie. Utopie znamená utopos, místo, které neexistuje. Komunismus je v naprostém pořádku. Mimo tuto planetu. Je to místo, které neexistuje. Jako utopie je nádherné. Ale na rozdíl od komunistů, Platón byl tak moudrý, že taky když popsal svůj ideální polis, že jo, on taky má celou práci, vlastně ústavu, že jo, o tom, jak vlastně může vypadat skvělý svět, ale uzavře to moudře nad touto zemí slunce prostě nevychází ani nezapadá. Neboť je utopická. Ale ona není utopická, ona je v našem srdci. Tam má svoje místo, tam nemůže ničemu bránit. Naopak. Jak to začnete vnucovat druhýmu, tak to začne problém. Ano? Já bych chtěla zeptat na zneužití. A vlastně to naší téma. Zneužití. Já si myslím, že setkávám se s tím relativně často a domnívám se, že jeden z nejhlubších kořenů tady tohoto trápení je vlastně zneužití toho dítěte. Nemyslím si, že nutně musí to dítě být zneužito pohlavně. Neboť v jistém smyslu jako dědici křesťanství jsme i dědici velice zvláštního přikázání, které říká cti otce svého a matku svou. Což nemusí nikdo z nás být křesťan, přesto sajeme tuto pravdu z toho prostoru. A ona říká cti otce svého a matku svou, to znamená, ty jsi pitomec a o tom, co je nebo není reálný a skutečný, rozhoduje tvůj otec a tvoje matka. Domnívám se, že tady někde jsme u kořene toho zneužití. Pokud bychom hledali skutečný kořen toho zneužití, tak je tady. Jestliže tam není zároveň řečeno cti otce svého, cti matku svou, rodiče nech ctí své děti. Jestliže toto, jak si, když už se bavíme o přikázání, protože přikázání je pro pitomce, moudrý člověk chápe, jako vesmír, že jo. A konec konců i ten Ježíš říkal, že jediný skutečný přikázání říká miluj. Tam to potom je už jako rozpracováno pro takový méně chápavý, jo. Ale bohužel manipulační metody z nás tvoří méně chápavé jedince, kterým se musí říct. Jsem se ptal nedávno nějakého kněze, říkal jsem mu, jak to teďka bude s tím celibátem? A on říkal, my čekáme, co nám jako řeknou z Vatikánu.
jako, ty seš bez názoru teda, jako, a to názor nemáš. No ne, mě jde o to, co můžu říkat s tý kazatelně, jako, co jako můžu říkat, aby to mělo ten, to razítko, takže ona tenhle ten druh té nekompetentnosti, který vlastně přesouvá kompetenci někam na ty rodiče, nejlépe teda do nebe, to je úplně nejlepší, tak to samo o sobě už je zneužití. A domnívám se, že je tam ještě jeden kořen, který je nesmírně, bych řekl, nevím, jestli se mi podaří to vůbec vysvětlit, ale vzhledem k tomu, že naše životy, ono už se to naštěstí mění, ale ono to se, to, co vznikalo tisíce let, se nepromění zřejmě během pár dnů nebo měsíců nebo let, bude to mít jistě nějakou setrvačnost. Když jsem uvažoval o tom, proč lidi potřebují násilí, tak jsem dospěl až k tomu, protože to setkávám se s tím velmi často, bohužel, jsou i lidi, kteří sami na sobě páchají násilí. Často, když se jich ptám proč, tak mi řeknou, buď aby přebyli určitou bolest, anebo aby vůbec něco cítili. Jsou dva extrémy, které vlastně jsou totéž. A já se domnívám, že jestliže je opuštěná podstata existence, o které jsme tady do téhle chvíle hovořili, tak abych s tou podstatou získal jakýsi kontakt, tak musím někomu ublížit. Musím mu ublížit a v tom slově ubližovat ta blízkost je. Bohužel, stejně jako ve slově ubohost, je vlastně to, ten Bůh tam taky je. A vždycky jsem si říkal, že člověk, který je ubohej, není vůbec schopný stát na svých nohou a proto vlastně je k tomu Bohu furt jakoby přimknut. Je ubohej, jo, jako, jo. Často to tak člověk zažívá. A to ubližování je vlastně zvláštní náhrada za přibližování a za zbližování. Jestliže jsem schopný se zblížit, jestliže jsem schopný se přiblížit, pak nemusím ubližovat. Ale jestliže to nedokážu, to ještě neznamená, že jsem ztratil tu touhu. To ještě neznamená, že jsem ztratil tuto potřebu. A pak, protože nedovedu se přiblížit a nedovedu se zblížit a nedovedu se propojit, tak vlastně musím ublížit. A je velmi, velmi těžký, když zažíváte vlastně příběhy tohoto typu a sdílíte je s někým. A já se občas snažím těm lidem jenom říct, zkuste si představit, že to, jak to prožíváte, je nejpodstatnější pro vás. O tom, co se ve skutečnosti stalo, jo, často mi to říkají, hlavně ženy samozřejmě, já nevím, co se vlastně stalo s tím strejdou, když jsem tam byla, nebo u toho dědy, jo. Já to nevím. Ale pocit je prostě tenhle. Pocit je zneužití. Jo. Myslím si, že jestliže člověk, jestliže něco v nás tento pocit potřebuje, tak si ho najde. A asi bychom měli, pokud se s tím chceme vyrovnat, primárně jít do svého srdce a ptát se, proč jsem potřeboval tuto zkušenost? Proč jsem potřeboval to ublížení? Možná jsem ho potřeboval, abych si sebe víc uvědomil. Možná jsem ho potřeboval, abych si uvědomil svoji autonomii. Samozřejmě nejtěžší jsou ty případy, kdy si tohle člověk nese celý život. Já jsem zažil velice zoufalý případ jedný, úplně prostě výborná paní, už jí bylo skoro 40. A pořád pro ní byli muži nepřátelé, protože jí v autobuse nezastavil řidič a ona se tam počúrala prostě. Ale nesla si to sebou už 20 let. A pak je potřeba se ptát, kde ten problém reálně je. Jestli to je v tom pitomci řidičovi, který dávno už prostě vůbec o ničem netuší a kdyby mu to někdo řekl, tak neví, o čem je řeč. A nebo v té ženě, která toto ještě pořád potřebuje nést. Ještě pořád potřebuje to ublížení, to zneužití, nést v sobě. A možná, že pak je třeba říct ještě jednu věc, i když u dětí je velmi obtížné. Já si osobně myslím, že u dětí to je většinou tak, že to dítě jde vstříc tomu, řekněme, kdo ho nějak zneužívá. Protože ta láska je ho čistá. Problém je ten, že o 10-20 let později dojde k nějaký jak bych to řekl, já vám řeknu příklad, jo. On ho uvádí James Hillman. Tam si myslím, že to je nejlíbí. Muž a žena spolu chodí 2 roky, žijou spolu. Jdou na mejdán, zmastí se jak carský oficíři, lehnou si a spějí. On se v noci probudí, nějak ho to popadne a tak jako
s ní pojedná. Ona se ani neprobudí. A on jí to jako vtipnou historku vypráví ráno při snídani. Načež ona zbledne a řekne, ty jsi mě zneužil. To je znásilnění. Hellman upozorňuje na to, že kdyby její tělo tuto situaci odmítlo, tak by jí to určitě probudilo. Co se týče ducha, všecko proběhlo v pořádku. Co se týče amerického konceptu genderové korektnosti, to je v naprostém nepořádku. A tak to dopadne tak, že samozřejmě se rozcházejí tyto dva. Ona chodí na podporu žen, který byly znásilněny, a on chodí se léčit z toho, že znásilnil ženu. A já se ptám, jestli v tomto smyslu to není komplexně jako tak hustý znásilnění, že ta epizoda je vedle něj zanedbatelná. Jo? Protože to vlastně samo o sobě tak podstatný není, jako to, jakým způsobem to bylo přečteno, jakým způsobem to bylo prožito, jakým způsobem to bylo interpretováno a jakým způsobem je to dál tradováno. Tam bych já viděl tu největší potíž. Jo. Samozřejmě tím nechci nijak zlehčovat situace, ke kterým dochází. A já jsem rád, že jako, já nedělám s dětma a od toho jsou tady dětský krizový centra, já bych na nich asi pracovat nemohl. Ale pokud s někým řeším už v dospělém věku trauma tohoto typu, tak se pokouším ho vždycky přivést k jakémusi vědomí své vlastní vůle, své vlastní účasti a svého vlastního souhlasu s tou situací. Protože pokud toto člověk přijme, tak může jít dál. A dokonce to pro něj může být užitečná zkušenost. Právě co se týče zbližování a přibližování. A pak třeba nepotřebuje ubližovat, aby vůbec cítil, že tam je jako druhý člověk, že tam je druhá lidská bytost. Stačí mu to zblížení. Vlastně jakoby ty jako učí se tím poznávat hranice svoje vlastní těch ostatních lidí. Ano, přesně tak. Přesně tak. Protože to žít a nechat žít vlastně jedno bez druhého nedává smysl. Ale my jsme často vedeni k tomu přežívat. Nějak to přežít. Nějak to prostě přežít. A to vede potom k tomu, o čem jsem mluvil, to znamená k tomu zneužití. Pod osobnění, jako by. Ano. Tak jo, tak přátelé, já myslím, že asi pomaličku se blížíme k závěru. Kdo ví, jestli už jsme neprojeli cílem. Pořád uvažuji o tom, že by bylo hezký to zakončit nějakou anekdotou, takovou nějakou pěknou, která by to ještě někam posunula. Toho sexu? Znám jenom takovou hrozně dobou, ta mě napadla před pár minutama. Já znám jednu, co vyprávěla hospodská naše, jak ty manželé mají spolu ten sex, v tomhle případě bych to klidně označil slovem sex, a nějak furt se nic neděje. A ona pak říká, taky si nemůžeš nikoho představit. Tak si myslím, že ještě je jedna hodně hezká. Je taková na hranici, možná je za hranicí, ale představme si, že už jako jsme projeli cílem. Jak ta žena přijde do zaměstnání a svým kolegyním říká, holky, včera to byla nádhera. Nejdřív dlouhá předehra, krásná předehra, potom milování, nekonečný. Pak jsme si povídali až do rána. A on přijde do práce a říká, bylo všera šílený, chlapi, šílený. Nejdřív prostě se mi nemohl postavit. Jo. Pak jsem se nemohl udělat. Pak jsem nemohl usnout. Ale víte co, já bych to právě chtěl uzavřít něčím, co jako jde trošku ještě jinam, ale co přitom je s tím tématem.
A mě napadá jeden vtip, který se netýká tak úplně sexu, ale přesto bych řekl, že je v něm určitý typ toho vyjádření, toho právě mužsko-ženského spojení, případně nespojení, jak to tak jako může a nemusí být. Když Kohn každý rok se svojí ženou Sárou chodí se dívat na akrobatické létání. A Kohn vždycky řekne, to akrobatické létání, to je taková nádhera. Já bych to chtěl aspoň jednou v životě zažít. Co kdybychom si zaplatili ten jeden let? A Sára říká, no, já vím, hodně by si to chtěl. To je jasný. Ale ono to stojí $50. Icek, $50 je $50. Já vím. Druhý rok, zase, znovu. A takhle to jde. Velmi dlouho. Až jednoho roku ten Kohn řekne, Sára, mám už je 80 let. A já každý rok toužím potom pronajmout si to letadlo a prolítnout se. Možná, že příští rok už tady ani nebudem. Ona říká, já vím, Icek, ty ani nevíš, jak já bych tě chtěla víc říct, ale je to pořád těch $50. A to je $50. Já vím, máš pravdu. Vedle stojí ten pilot. Vyslechne ten rozhovor a pak řekne, víte co, já vás tak poslouchám, jste už takový starý, já bych vám rád vyšel vstříc. Já vás slezu tím letadlem, zadarmo. Ale jednu věc mi slíbíte. Nebudete křičet, já to nesnáším, jak tam ty lidi potom křičejí prostě. Takže, když budete fakt sticha, budete to mít zadarmo. Jak budete křičet, bude to těch $50. Můžeme se takhle dohodnout. Jo, to je dobrý, takhle se dohodneme. Tak pilot se posadí dozadu, vystartuje, letí nahoru, procerlu, těsně nad zemí, doprava, doleva, vejvrtka prostě. Moji sámka plácají o ty zdi, o ty stěny. Ani neciknou. Pilot přistane a jde takhle přes to letadlo dozadu a říká tomu Kohnovi, teda řeknu vám, to jste mě fakt dostali, to jste první, který byli jak ty pěny prostě, jo. To jsem ještě nezažil. A to jsem s vámi dělal fakt psí kusy, jako, abych z vás nějaký ten výkřik dostal. A Kohn říká, když Sára vypadla, málem jsem vykřikl. Ale $50.